Understanding Intel Optane memory is as easy as, well, making pancakes. Don't believe us? Start by thinking of the data your computer uses as the ingredients you need to make pancakes. Imagine the computer's processor as the cook, and the DRAM as the kitchen countertops. The store that sells all these ingredients is the hard drive, and it's a megastore two towns away. To get the ingredients, the cook has to drive to the store and bring the ingredients back to the countertop where they're needed to cook. That's a lot of work every time you want to make pancakes. Until now, speeding up this process has usually meant adding more DRAM, or counter space. But that is both expensive and unrealistic. Even with a larger, expensive countertop, you still need to get all those ingredients from the store. That's where Intel comes in. Intel Optane Memory sits between your hard drive and your processor, kind of like a big, convenient pantry right next to your kitchen. Intel Optane Memory also uses a system accelerator driver. Let's call this driver your sous chef. The sous chef gets everything ready for the cook. Over time, your sous chef learns that you make pancakes every Saturday morning. Good for you. To prepare, our awesome sous chef gets the ingredients you need from the store and keeps them in the pantry. So the system accelerator automatically learns your computing behaviors and accelerates frequent tasks by intelligently identifying the files and data you access most frequently and storing them in the Intel Optane Memory module. Thank you, sous chef. Now you have all the ingredients, or data, right where you need it in your pantry. So no more trips to the store. It's a faster, more responsive PC with no lag. Intel Optane Memory will accelerate any 7th-gen core processor-based system. How do you get Intel Optane Memory? Install the Intel Optane Memory module in an Intel Optane Ready motherboard or system. Or, beginning this summer, purchase a complete system with Intel Optane Memory already installed from a local retailer, so you can be a beast in the kitchen and achieve dramatically better performance with all the storage capacity you need. In other words, you can have your pancakes and eat them too. For more information, go to intel.com/optanememory. Life happens fast. Keep up with Windows 10. Faster startups. Two laptops appear. SSD, more responsive. A Bing search depicts a speeding cheetah. Faster browsing. And lighter than ever. A drawing of a feather floats down. Windows 10. Understanding Intel Optane Memory is as easy as, well, making pancakes. Don't believe us? Start by thinking of the data your computer uses as the ingredients you need to make pancakes. Imagine the computer's processor as the cook, and the DRAM as the kitchen countertops. The store that sells all these ingredients is the hard drive, and it's a megastore two towns away. To get the ingredients, the cook has to drive to the store and bring the ingredients back to the countertop where they're needed to cook. That's a lot of work every time you want to make pancakes. Until now, speeding up this process has usually meant adding more DRAM, or counter space. But that is both expensive and unrealistic. Even with a larger, expensive countertop, you still need to get all those ingredients from the store. That's where Intel comes in. Intel Optane Memory sits between your hard drive and your processor, kind of like a big, convenient pantry right next to your kitchen.
Intel Optane Memory also uses a system accelerator driver. Let's call this driver your sous chef. The sous chef gets everything ready for the cook. Over time, your sous chef learns that you make pancakes every Saturday morning. Good for you. To prepare, our awesome sous chef gets the ingredients you need from the store and keeps them in the pantry. So the system accelerator automatically learns your computing behaviors and accelerates frequent tasks by intelligently identifying the files and data you access most frequently and storing them in the Intel Optane Memory module. Thank you, sous chef. Now you have all the ingredients, or data, right where you need it in your pantry. So no more trips to the store. It's a faster, more responsive PC with no lag. Intel Optane Memory will accelerate any 7th Gen Core processor-based system. How do you get Intel Optane Memory? Install the Intel Optane Memory module in an Intel Optane Ready motherboard or system. Or, beginning this summer, purchase a complete system with Intel Optane Memory already installed from a local retailer, so you can be a beast in the kitchen and achieve dramatically better performance with all the storage capacity you need. In other words, you can have your pancakes and eat them too. For more information, go to intel.com/optanememory. Dámy a pánové, vítejte u dalšího komentovaného zápasu hře Counter-Strike Global Offensive. Mé jméno je Ondřej Kvarda, vedle mě tady sedí Marek Shady Hovanec. No a společně se podíváme na velice zajímavý zápas. A nebude to zápas pouze v Counter-Strike, bude to zápas také v Hearthstoneu a závěr obstará League of Legends sekce, jak Esuby, tak také rumunského Nexus týmu. No a jak už jsem naznačil, Shady, je to souboj národů. Přesně tak, je to souboj národů, což znamená, že vlastně se nám tady střetnou dva národy, a to ten český, ten rumunský, který bude reprezentovat Nexus Gaming, ten český samozřejmě Esuba. No a oba dva týmy prakticky bojují o 1000 euro, který je tady připraven díky samozřejmě spolupráci s Intelem, který nám tady umožnil vůbec takovou akci nějakým způsobem vymyslet. No a budeme zvědaví, jak to bude vypadat, protože přece jenom nejde jenom o CS. V CS se může sebrat vlastně jeden bod, potom tam bude Hearthstone, v tom se také dá sebírat prakticky bodík a rozhodující bude v tom LoLku, který buď převezme ty otěže na jednu stranu, anebo v případě, když to bude samozřejmě 2-0, tak už se bude dohrát alespoň o čest pro ten druhý tým. My ale každopádně pomalu jistě dost možná půjdeme do hry, protože my tady minimálně teď vidíme knife round, což znamená, že nám kluci CS už tedy budou začínat a to bude jedině dobře, protože jsme tady měli malinký delay, ale samozřejmě co nejrychleji se budeme snažit stahovat. No, nám se to tady teďka rozbíhá, evidentně tady nějaká ještě, nechci říct, miskomunikace nebo cokoliv, ale ještě něco nastavuje vzhledem k tomu, že tady opravdu hráči probíhají bez jakýchkoliv problémů. Šok ani Benky v tuhle chvíli ještě nebyli ready do tohle kola, takže tady ještě nějaký ten restart přijde. A jak už tady můžete vy sami vidět, tak první mapa, na kterou se podíváme, tak bude mapa Inferno, druhou mapu, na kterou se rozhodně podíváme, bude mapa Cash. No a případně třetí rozhodující bude mapa Mirage, takže to je trojice map. Ale ještě předtím, než se vůbec pustíme do toho samotného CSK, ještě předtím, než nám tady oba dva týmy budou naprosto ready, tak pro vás tady máme takovou ještě informační hodnotu tady tohoto streamu, a to je o tom, že v rámci tady tohoto streamu, tak, který zaštiťuje především právě společnost Intel, tak tady pro vás máme z jejich strany novinku, a to je paměť Intel Optane, která v podstatě je taková mezipaměť mezi vaším RAM pamětí a vaší ROM pamětí, což je mezi harddiskem a vaší RAMkou. No a vy pokud si pořídíte například tady tuhle 32GB verzi, tak vám to neskutečně zrychlý počítač. Je to jako by, ono je to vtipný, protože já jsem šedý dneska dopoledne byl na prezentaci tady těchto pamětí a ono je to vtipný, protože jakoby slovo neskutečně pro mě připadá jako takový ten jakoby reklamní tahák nebo cokoliv, ale když jsem to tam viděl v praxi, když jsem to tam viděl na notebookích, tak to je opravdu něco, což se myslím, že vyplatí to investovat, protože to nestojí ani tolik. Některé ty paměti těch 16 a 32 giga stojí relativně málo a opravdu vám ten váš výkon zrychlí neskutečně, takže budete mít rychlejší načítání Windowsu, rychlejší načítání případně her a podobně. Vždycky si to můžete nastavit buď to k vašemu SSDčku nebo k vašemu primárnímu harddisku, takže tam není vůbec žádný problém, takže Optane paměti je něco, na co byste se rozhodně mohli i vy sami podívat. Pokud vás to zajímá, tak přímo na stránkách soubojnárodu.com najdete také sestavy, které právě s procesorem Intel Core, tak tady tenhle
Optane Memory už obsahují a je to jak na případně CZCčku, tak také na Alze, takže všechno tady tyhle informace naleznete přímo na stránkách soubojnarodů.com, takže tam teďka zaměřte, protože teď ještě stále máte nějaký ten prostor, stále nějaký ten moment, protože že stále tak nějak nastavujeme ten správný server. Přesně tak, já jenom skáču do spektu, tak aby jsme měli připraveno právě na tenhle ten duel, který už nám probíhá, pokud se nepletu. Možná ne, možná ano. Zatím tady vidíme hráče Nexus pobíhat po midu. Nejsem si úplně jistý. Pravděpodobně ano, pravděpodobně jsme tady ve hře. No, pojďme se tady podívat, jak to bude vypadat za malou chvilku, protože jestli dobře vidím, tak Esuba nám vede 1-0, ale u hráčů na druhé straně samozřejmě vidíme také nějaký ten force. Bomba je položena v ne úplně správném místě. Hráči nám tady budou muset nějakým způsobem dojít do pitu, ale je to právě Esič, který se tam bude muset snažit dostat. No, je to Esič, který teď v tuhle chvíli posílá k zemi ještě Fragera, takže tady opravdu ta šance na ten úspěch je. Bombu nechá za sebou, těžko říct teď, jestli opravdu tady už je tady tohleto reálné kolo či nikoli, protože zatím mi přijde, že Esič by měl spíše mířit za bombou než kamkoliv jinam. No a vypadá to, že nakonec se k té bombě tady ještě bude chtít nějakým způsobem vrátit. Nám se tady každopádně tady rozbíjá už tady druhé kolo s největší pravděpodobností. Esič si zajde pro tu bombu, která se nachází už kousek od něj. No, nejsem si úplně jistý. Konec ne, tak teď si opravdu nejsem jistý, protože my jsme tady hnedka na začátku, to vám můžeme prozradit, měli nějaké technické problémy v rámci právě serveru, takže i díky tomu tady máme teď takovou miskomunikaci v rámci toho, tady, jestli je to live nebo není, ale vzhledem k tomu, kde se Esič nacházel, tak to tak nejspíš nebude. No, zatím tady opravdu ještě asi chvilinku počkáme na to, než se nám všechno tohle uděje. Každopádně na co se můžete určitě těšit, tak je ještě také soutěž, kterou si můžete vlastně nějakým způsobem zahlasovat v chatu. Stačí tam vysloveně dát, kolik killů by mělo padnout v záračném League of Legends zápase. Bude to potom čistě na vás, jestli se trefíte nebo ne. Pokud budete vylosováni, tak můžete být šťastným výhercem Intel Nuke, který stojí 14 000 Kč, což je taková krásná krabička. Dá se říct počítač v ideálním měřítku, protože opravdu tady to můžete schovat někam pod televizi a potom bez problémů pracovat, s čím potřebujete. Dá se říct, že vlastně pracuje na i5, s tím, že výkon se dá prakticky zhodnotit i jako původní i7, které vlastně Intel vydával, takže velice, velice šikovná věcička. No ale, jak říkám, zatím tady ještě chvilku asi počkáme, než se nám tady nějakým způsobem udělá ten úvod našeho zápasu. Vypadá to, že totiž hráči ještě stále neproběhli ani tím knife roundem. A dokud knife round nebude úspěšně dokonán, tak se samozřejmě nemůžeme pustit ani do toho pistolkového kola. No. No a my pro vás hnedka takhle na úvod nemáme úplně potěšující zprávu, na druhou stranu můžete využít tady téhle ještě kratičké pauzy, ve které my vám tady pustíme reklamy a vy můžete zaměřit na soubojnarodu.com, kde naleznete všechny ty informace, o kterých jsme my v tuhle chvíli mluvili a případně také na Facebook Suby, protože právě tam je ta soutěž o tu super malou krabičku, kterou vám teďka Šíry před malou chvilkou představil. Takže my si dáme kratičkou reklamní pauzu, ve které snad už vyřešíme všechny problémy a poté už nám tady jak rumunský Nexus Gaming, tak také československá Esuba ukáže, kdo je lepší jak na mapě Inferno, tak také na sledujících dvou mapách v rámci CSka. Understanding Intel Optane Memory is as easy as, well, making pancakes. Don't believe us? Start by thinking of the data your computer uses as the ingredients you need to make pancakes. Imagine the computer's processor as the cook, and the DRAM as the kitchen countertops. The store that sells all these ingredients is the hard drive, and it's a megastore two towns away. To get the ingredients, the cook has to drive to the store and bring the ingredients back to the countertop where they're needed to cook. That's a lot of work every time you want to make pancakes. Until now, speeding up this process has usually meant adding more DRAM, or counter space. But that is both expensive and unrealistic. Even with a larger, expensive countertop, you still need to get all those ingredients from the store. That's where Intel comes in. Intel Optane Memory sits between your hard drive and your processor, kind of like a big, convenient pantry right next to your kitchen. Intel Optane Memory also uses a system accelerator driver. Let's call this driver your sous chef. The sous chef gets everything ready for the cook. Over time, your sous chef learns that you make pancakes every Saturday morning. Good for you. To prepare, our awesome sous chef gets the ingredients you need from the store and keeps them in the pantry. So
So the system accelerator automatically learns your computing behaviors and accelerates frequent tasks by intelligently identifying the files and data you access most frequently and storing them in the Intel Optane Memory module. Thank you, sous chef. Now you have all the ingredients or data right where you need it in your pantry. So no more trips to the store. It's a faster, more responsive PC with no lag. Intel Optane Memory will accelerate any 7th Gen Core processor-based system. How do you get Intel Optane Memory? Install the Intel Optane Memory module in an Intel Optane Ready motherboard or system. Or, beginning this summer, purchase a complete system with Intel Optane Memory already installed from a local retailer, so you can be a beast in the kitchen and achieve dramatically better performance with all the storage capacity you need. In other words, you can have your pancakes and eat them too. For more information, go to intel.com/optanememory. Understanding Intel Optane Memory is as easy as, well, making pancakes. Don't believe us? Start by thinking of the data your computer uses as the ingredients you need to make pancakes. Imagine the computer's processor as the cook, and the DRAM as the kitchen countertops. The store that sells all these ingredients is the hard drive, and it's a megastore two towns away. To get the ingredients, the cook has to drive to the store and bring the ingredients back to the countertop where they are needed to cook. That's a lot of work every time you want to make pancakes. Until now, speeding up this process has usually meant adding more DRAM, or counter space, but that is both expensive and unrealistic. Even with a larger, expensive countertop, you still need to get all those ingredients from the store. That's where Intel comes in. Intel Optane Memory sits between your hard drive and your processor, kind of like a big, convenient pantry right next to your kitchen. Intel Optane Memory also uses a system accelerator driver. Let's call this driver your sous chef. The sous chef gets everything ready for the cook. Over time, your sous chef learns that you make pancakes every Saturday morning. Good for you. To prepare, our awesome sous chef gets the ingredients you need from the store and keeps them in the pantry. So the system accelerator automatically learns your computing behaviors and accelerates frequent tasks by intelligently identifying the files and data you access most frequently and storing them in the Intel Optane Memory module. Thank you, sous chef. Now you have all the ingredients or data right where you need it in your pantry. So no more trips to the store. It's a faster, more responsive PC with no lag. Intel Optane Memory will accelerate any 7th Gen Core processor-based system. How do you get Intel Optane Memory? Install the Intel Optane Memory module in an Intel Optane Ready motherboard or system. Or, beginning this summer, purchase a complete system with Intel Optane Memory already installed from a local retailer, so you can be a beast in the kitchen and achieve dramatically better performance with all the storage capacity you need. In other words, you can have your pancakes and eat them too. For more information, go to intel.com/optanememory. Tak dámy a pánové, vítejte zpátky. Už jsme, doufejme, vyřešili všechny tady tyhle menší problémy hned na začátku streamu a tím pádem doufejme už
nám nechybí nic moc k tomu, aby jsme se tady mohli podívat na tento duel mezi československou ESUBou a rumunským Nexus Gaming. Je to, jak už jsme řekli před malou chvíli, souboj národů, ve kterém jde především o krásný prize pool 1 000 euro. A nejde pouze o CSK, Shady. Přesně tak, nejde jenom o CSK, máte potom připravené hry Hearthstone, na závěr tady bude právě League of Legends zápas a právě v League of Legends zápase si můžete vlastně tipnout, můžete si tipnout, kolik celkem padne killů v této BO1 sérii, díky čemu se můžete zapojit do soutěže, kterou potom můžete proměnit v krásnou výhru a to právě ve výhru této krabičky, kterou tady má Ondřej připravenou. Je to krabička, která se jmenuje Nuke. Takový malý přenosný počítač, já jsem tady upřímně ještě takhle malinký počítač v životě neviděl, takže pro mě to určitě zajímavá věc, kterou bych určitě od doma ocenil. No a právě tahle ta malinká krabička v přepočtu na 14 000 korun vyjde, takže určitě to není nic levného. Takovou krabičku si můžete zapojit třeba pod nějaký monitor nebo něco podobného a právě s ním potom bez problémů fungovat. Jako kdybyste měli úplně vlastní počítač, se kterým sedíte doma, víte sami, jak je velký oproti takovéhle věci. Rozhodně zajímavost, kterou tady máme také k dispozici právě díky Intelu. No a vlastně mimo soutěž nás tady čekají tři zápasy. Ten první hnedka, co budeme kástit my, tak je právě Nexus Gaming, kteří se nám tady budou prezentovat v CSku. Tým, který se momentálně v HAL TV nachází na stém místě. Takže určitě si myslím, že pro ESUBu, která v HAL TV hodnocení je někde, jestli se nepletu, kolem 220. místa, tak bude asi hodně těžkým oříčkem a já jsem zvědavý, jak se s ním poperou. Je to BO3 série, tady se může opravdu ukázat prostě ta síla týmu. No a Nexus nám může ukázat, co jsou zač a vlastně jak se nám tady budou prezentovat. No první mapa, na kterou se tady podíváme, tak bude mapa Inferno. Tu si vybrali právě Rumunové. Poté se podíváme na mapu Cache. Tam by měly být minimálně v rámci tady výběru silnější subáci. No a poslední mapa, tak ta je případná třetí rozhodující a to je mapa Mirage. Takže to je ta trojice map, na které se podíváme. Na to třetí možná podle toho, jaké budou výsledky na těch prvních dvou mapách. Každopádně, Shady, já si myslím, že přesně to, co jsi řekl, tak se tak nějak také potvrdí. A to je to, že Nexus Gaming tady v rámci tady tohle souboje minimálně v rámci CSK budou favoritem, protože ESUBa přece jenom teďka v poslední době prochází různými změnami. Ta sestava, která byla před rokem, tak dneska už v podstatě není, je tam úplně někdo jiný. A všechno se to samozřejmě stále točí, především kolem Benkyho, který je prostě stálice tohoto týmu. A tohle se mi třeba strašně líbí, že opravdu ESUBa a Benky, to je prostě neodmyslitelná dvojka, která prostě takhle přesně funguje a myslím si, že bude fungovat i nadále, dokud prostě Benky opravdu bude předvádět to, co předvádí, protože on už několikrát tak nějak opustil tu aktivní pětici a většinou byl na nějakou dobu třeba koučem, ale vždy, když bylo potřeba a většinou vždy, když tam chyběl jeden ten hráč nebo cokoliv, tak se dokázal hodně rychle vrátit a on nikdy není úplně tím top fragerem, na druhou stranu je tam strašně nedodělený dílnou součástí jakožto in-game leader a případně tady coach a to je pro mě něco, co prostě chybí potom některým těm jiným týmům, takže Benky je v tomhle pro mě strašně důležitá taky součást ESUBy. Tak určitě, Benky se v tom týmu nachází už nějakou tu dobu, co si budeme povídat. Vlastně samotná ESUBa, rok vzniku, kdy tahle organizace začala působit na naší scéně, tak jestli se nepletuje rok 2004, což je už opravdu obrovská doba, kterou si vlastně tenhle ten celek prošel. Proto je tady určitě významným soupeřem pro jejich soupeře Nexus Gaming. Ti naopak jsou poměrně mladička organizace, když se podívám vlastně zase na jejich ročník vzniku, tak to je rok 2015, takže dá se říct, že opravdu ti vstoupili do gamingu relativně nedávno. Ale přesto mají pod sebou opravdu velice silnou CSGO sekci, mají pod sebou opravdu velice silného soupeře. Tak jsem zvědavý, jak se nám tady budou prezentovat hnedka v úvodu. My se tady ještě podíváme na nějaké změničky, kreativní vsuvku. No a uvidíme, jestli všechno bude fungovat, jak má. Já myslím, že bude. Myslíš, že bude? Ano. Dobře. Jsem o tom přesvědčen. Já úplně ne teďko. No, teď se nám to tady trošku vyplo. Dobrý, neboj se nic. Ještě to párkrát klikneme a třeba už to bude dobrý. Tak. Ještě ne. No ve hře už jsme, no, za jsme. Takového toho chill stavu docela, tak ne. No, co říkáš Ondřej, myslíš, že si ještě budeme muset dát nějakou kratoučkou pauzičku, protože upřímně zatím to nevypadá, myslím, že jsme měli všechny hráče. Já myslím, že už nebude potřeba. Já myslím, že už to potřeba nebude.
No, teď no, už tam máme právě, hráčů. Pozor, tady teď, už se párka no, byli, ale. Už tady máme hráčů 9 na sadu. Produkce už si myslí, že jsme to vyřešili, ale ne, bohužel, stále máme ten samý problém. Vždycky, když odejde produkce, tak se technika přestane bát. To jenom funguje jenom na produkci, když je produkce poblíž, tak začne fungovat. Technika bojí, no, ale či pracuje, no. Ale pozor, konečně. Teď tady nám pechy lítá, to bude zajímavé. Okay, to jsou nějaký ty čítíky. A kluci. Lítají. OK, dobrý. Tak jo, tak to vypadá, že celá desetice hráčů je tedy připravena na severu, to znamená, my za malou chvíli tedy opravdu budeme moct začít tady tohleto utkání, ve kterém, jak jsme tady řekli, je to především souboj národů, to znamená, v tuto chvíli by se československá komunita měla spojit. A uvidíme, jestli to tady budou Rumuni a nebo Československo, kdo nakonec tedy ovládne dnešní duel v rámci tří, řekněme, hlavních her, těch primárních her, takové té svaté trojice. Mm-hmm. Teď už tady můžeme mluvit samozřejmě i o PUBG a dalších hrách, ale svatá trojice, to je jasná, CSko, LOLko, Hearthstone. Všechny tyto tři hry uvidíte, jak od strany ESUBY, tak také od Nexus Gaming. A právě CSkem za malou chvíli budeme začínat. No a aby jsme vás také uvítali na jednotlivých mapách, tak opravdu pick a ban fáze už proběhla. Nexus nám tady jako první eliminoval Overpass, pak přišla na řadu ESUBA. Ta si zvolala, že Dust 2 také nebude mapou, kterou budete moci sledovat. Naopak Nexus si pickli Inferno, což je úvodní mapa, která tady by měla být v jejich režii, takže Rumuni se nám tady předvedou právě se svojí sílou to, co tady mají natrénováno, to, co bude ESUBU pravděpodobně i štvát. Ale zrovna ESUBA si myslím, že na Inferno relativně hrát umí, takže jsem hodně zvědavý, jak jim půjde především ta útočná strana. My to zatím samozřejmě ještě nebudeme mít úplně jisté, že opravdu jim se tady nějakým způsobem bude dařit od začátku. Minimálně ESUBA před malinkou chvilinkou ještě odehrávala jeden zápas, takže se nám mohla dostat do lepšího varu než jejich soupeř. Tam bohužel nevíme, jestli probíhaly nějaké duely. No ale jistě se dozvíme, jestli tomu tak opravdu je. Třeba potom na Ifranu, který už by měl za malinkou chvilinku začít. No k těm pikům. ESUBA se na druhou stranu tady pikla mapu cash, to bude zase jejich triumf, který tady budou chtít prezentovat. Tak jsem zvědavý, jestli právě tam budou případně, kdyby se nepodařila ta úvodní mapa dotahovat, anebo jestli opravdu svému soupeři už tuto BO3 sérii pustí. Případně tady ještě budeme mít mapu, a to rozhodující mapu Mirage. Tam se může udát opravdu cokoliv. Nuka train tedy zabanovány, to jak Nexusem, tak ESUBou. Takže tolik tedy k pika ban fázi. No a pánové se nám tady zatím stále chystají, stále tak nějak, řekněme, nechci se úplně rozhrávají vzhledem k tomu, že sledujeme především hráči, kteří tady lítají po celé mapě, ale na druhou stranu Shady máme tady tu mapu aspoň hezky představenou, takže vidíme přesně, jak to vypadá, pokud teda zrovna tady jeden z hráčů nestojí ve smouku a nevidíme vůbec nic. Ale Shady, pokud by se měl tipnout jednoho z hráčů na straně ESUBY, kdo bude top fragger v rámci minimální mapy Inferno, kdo by to byl? A klidně si typněte i vy v chatu. Zajímá mě, jestli tam třeba najdeme nějakého toho, řekněme, vítěze, který si typne správně. Ale kdyby to měl být ty, Marku, top fragera, bys vybral? Top fragera? Tak já upřímně... Já budu typovat top fragery na obou stranách, ať je to fair. Dobře. Ať to není vysloveně na jedné. Tak za ten český celek, za ten celek, který tady bude reprezentovat ESUBA, by to dost možná mohl být Fraget. Jakož to Fraget. Ano, bude mi nejvíce fragu, když to Fraget. Fraget, přesně tak. Dobře. Čekal jsem si něco takové, řekneš, popravdě. No. A na straně druhé? Na straně druhé, tak já ještě dám teda druhou stranu. Tam bohužel teda opravdu nevím, kdo jak hraje, ale zajímavý, Nick tady má SXA, kterého budeme číst jako Esič, takže já dám šanci Esičovi. Esičo? Komu to dáš ty? No. Komu to dáš ty, Ondřej? No, v rámci ESUBY, pokud bych tedy měl vybrat někoho z té pětice hráčů, s tím, že teda Pechin se jmenuje Spider-Man, což mi teda docela jako vadí, protože nemám rád, když se prostě hráči přejmenovávají, takže to bude jako rád, že to není celý tým. Pechine, sorry, ale to tím pádem nedám, protože prostě nebudu říkat Spider-Mana. A i přesto, že se teďka změnil, tak už je pozdě, už prostě tam měl až příliš dlouhou dobu. No každopádně, pokud bych si měl vybrat jednoho z hráčů, tak to bude Šok. Myslím si, že Šok bude dnešním top fragerem, minimálně v rámci mapy Inferno. Neptej se mě proč, sám nevím, ale prostě... Máš ten feeling. Mysl padla na něj. No a na druhé straně to bude Sam Knight. Dobře, budu se to pamatovat, jsem zvědavý, jestli tomu tak opravdu bude. A nebo když to řeknu, tak se tady prostě ten člověk odpojí a už tam není. Takže... No já se trošičku bojím, že ještě možná dojde k jedné změně. Protože evidentně nám tady hráči nejsou ready to fight. No není, nejsou. Jakoby teď...
vy nevidíte to, co vidíme my, vy vidíte nás, což my jsme sice ready, ale nejsme ta hlavní náplň dnešního programu, to si musíme říct tak nějak na rovinu. Každopádně produkce na nás ukazovala buď to 2 minuty, anebo znak peace, jakožto mír. Ale podle toho, jak se tady už pánové usmívají, tak to je 2 minuty. A to je to, že za 2 minuty bychom tady měli startovat tento zápas a tím pádem přijde. 2 minuty jsou tvoje. 2 minuty jsou moje. A můžeš nám říct story, třeba ze svého streamu. To ne, to nemám co ty kon říkat, takhle připravený nejsem. No však to právě nemáš být připravený, to máš ze života, víš co. Ne, to ne, to musíme změnit zase téma zpátky k směrem k tomuhle tomu souboji. Protože já nevím, jaký ty máš vůbec, sváně, dejme tomu, když už jsme u těch typoveček, jaký ty máš jakoby, odhad na to, jak celý vlastně tady ten souboj národů dopadne. Protože přece jenom není to jenom o CSku, je to taky o těch dalších dvou hrách. Kdo si myslíš, že zvítězí dneska? Myslíš, že to budou Češi? Celého souboj národů? Já si myslím, že to bude Československá SUBA. Myslím, že to bude SUBA, která teď uzme. A jakým poměrem? Velice těsným poměrem. Takže 2-1. Takže 2-1. Jinak to ani nejde. Dobře, tak já to dám 2-1 pro Nexus, ať to je taky trošku zajímavé, jak si tady trošku sadíme, ale typoval bych, že to bude vyrovnané, že opravdu tady nebude vysloveně stomp jednoho týmu. No já se trošku bojím, že stomp bude v rámci CSka, to bohužel opravdu musím se přiznat, že tady opravdu SUB nevěřím. Tady opravdu nevěřím SUB, protože vím, že prostě oni jsou na tom tak nějak všelijak, řekněme. Zatímco Nexus podle všeho by měl být opravdu týmem, který se dere do té první stovky, v tuto chvíli se nachází přesně na té hraně. Je s tým týmem na světové scéně v rámci HLTV, žebříčku a to je jasný. Tím pádem ten jakoby samotný favorit je jasný a myslím si, že to může minimálně potvrdit v rámci té první mapy, protože první mapa je jejich, to znamená, oni můžou zahrát uklidnit se a na druhou mapu můžou jít s čistým svědomím, s čistým šítem, protože tu svoji budou mít za sebou a pokud jim nevyjde případně mapa cash, tak bude ještě třetí rozhodující miráž. Takže já jsem zvědavý, budu velice rád, pokud tady naopak SUB nám ukáže, že to, co jsem řekl, není vůbec pravda. Zahru se tak trošku na tebe a predikce bude naprosto mimo, ale minimálně čísla hovoří jasně Shady a tím pádem si myslím, že sice vyhraje SUB, tady tenhle souboj národu, ale ne díky CSku. Dobře, to bude zajímavé, to bude určitě zajímavé na sledování. My si počkáme na to, ale jak se nám právě hráči budou prezentovat. Já, jak říkám, já jsem se bavil teď nedávno s Pechinem právě na jiné akci, kde jsme se bavili o tom, jak vlastně to vidí teď se svým týmem, co se bude dít a podobné věci. A Pechin říkal, že upřímně není úplně spokojený, že prostě pořád mu to tam nesedí tak, jak by si představoval. Prostě. I přesto, že tam s Fragedem tvoří prostě úžasnou dvojku, oni spolu zahráli v X týmech, pospolu vlastně dost často také působili v jednotlivých týmech, ale z nějakého důvodu tam prostě není to kouzlo, které oni jsou schopni uhrát. A zatím nemůžou přijít na to prostě, co zatím stojí, jestli to je tím, že vlastně oni jak teďko hrají jako jiný tým, že se museli adaptovat na jiné taktiky, že nemůžou hrát vlastně tu svoji hru. Protože si když kdysi dávno hráli za Fraternitas, přesně tak, tak oni působili takovou agresí, oni si prostě dělali, co chtěli a fungovalo to. Tam tak to byly mladí kluci, že jo, vem si, že tam byl ještě Invis a Spol, přesně tak, což je vtipný, když řeknu mladí kluci, protože Invis, jak je známý, tak mladý není, nebo minimálně on to říká, přitom z nás tří by byl on ten nejmladší, ale no to je taková asi možná trošku jako taková inside story, ale okay. Vím, že to říká všude, kde může, takže možná jste o tom taky slyšeli. No ale jak říkáš, ano, Fraternita způsobili vždycky strašně agresivně na druhou stranu. Myslím, že SUBA teď na druhou stranu, poslední sekundy. Já jsem nechtěl říct to, že na druhou stranu, kdo je neměl vůbec rád, tak to byla SUBA právě v tu chvíli, protože Banky neměl rád jejich strategii, kde prostě vybíhali pozice, kdy byly agresivní, šli jenom potom aimu a podobně. A vím, že to podle mě se muselo úplně změnit, protože prostě Benke vzal pod sebe Frageda a Pechina a on je nenechá dělat to, co dělali tam. On je právě naopak se pokusí nějakým způsobem připravit jakoby víc po té taktické části a je jenom na nich, aby si tak nějak našli tu střední cestu, protože já vím, že Fraged, když se urve, tak to vypadá všelijak a je často vidět, že prostě opravdu on to myslí vážně a většinou to tam opravdu dopadá tím stylem, že může vyhantit klidně většinu hráčů. Nám tady každopádně v tuhle chvíli už startuje knife round a tento knife round nakonec ovládla SUBA, která se tedy bude moct vybrat stranu do těch prvních 15 kol. Nakonec to tedy bude strana counterteroristů a tím pádem v prvních 15 kolech se SUBA pokusí ubránit jak ten Ačkový, tak také případně Bčkový site, na který se tedy případně budou chtít hráči dostat.
Možná. Ach, jo. Tak, když budeme chvilku řešit to, co jsme řešili před malou chvilkou, a to je to, aby se nám ta hra vůbec zapla. Ale no, poté... No mně jenom přijde, že jsme se nějak nemohli nějakým způsobem napojit na hráče, že jsme nemohli vidět jeho pohled, teď už ano. A jedeme. Super, takže jedeme, první kolo, situace 4 proti 4, na obou stranách už padl jeden z hráčů, na té československé to byl Fraget. Přesto všechno nám tady teďka už opravdu tady startuje tento zápas, ve kterém už se tady opravdu snad nemůže vůbec nic pokazit. Já to můžu říct, že ty to neříkej, hlavně prosím, děkuji. A nám se tady rozbíhá tady první kolo, ve kterém tady, jak už můžete vidět, tak se hráči týmu Nexus pomalinko si dostávají k Ačkovému sledu tady, ale připravený Šok a právě Šok tady otevírá jedním z fragů. Ten druhý frag nakonec také padne. Dvě rychlé hlavy pro tohoto hráče, no ale na Bčku. To je právě ten site, na kterém se tady v tuhle chvíli už Nexus dokázal tak nějak dostat až k tedy v plentu bomby. Stále jsou každopádně v horší situaci 2 versus 3, ale bomba tiká. A teď je tady samozřejmě šance na to, aby oba dva zbylí hráči tohoto rumunského výběru, tohoto rumunského týmu Nexus, se pokusili co možná nejdéle přežít a ubránit tu tikající bombu. Teď tedy Luko jedno z nich už objevil. Zbylá dvojice hráčů jde skrze banán a to je i tohle překvapivé, protože díky tomu by tady samozřejmě Benky mohl klidně defuzovat. Šok se tady připisuje ještě jeden z těch důležitých fragů, no a teď to tady Šok může celé případně dodělat sám a tak tomu také je. 4 fragy pro Šoka, 1 frag pro Pechina a defuz, který SUB zajistí první bod. Vynikající práce teďko Nesuba tady hnedka v úvodu naskočila do tohle zápasu a je vidět, že Šok ti střílí, Ondřej. Šok opravdu teď má tu svoji chuť, tak jako kdyby si mu to nějakým způsobem prediknul. No ale my už teď můžeme sledovat i kolo s číslem 2, kde nám Luko bude asi nějaký ten grátek na mid. Samozřejmě je to nebezpečné kolo, protože už kolikrát jsme viděli vyhrané pistolkové kola, potom velké problémy s tím nějakým způsobem to druhé ukončovat, protože soupeř s Forcem byl schopný trošku pozlobit. Ale teď je to opravdu jedno kolo, které Nexus nechali být. Oni nedoforsovali tak, jak by si asi spousta hráčů představovalo, ale samozřejmě to z logického hlediska, protože položili bombu a počkají si na kolo s číslem 3, které budou mít ve full buy. Teď tedy BTN, který nám tady pokračuje midem, spolu s ním samozřejmě celá pětice čelou, Semind, stejně tak Esič a Jači, kteří teď pokračují pomocí longu. Trošičku agresivněji směrem ke svému soupeři. Ten je rozpoložením úplně klasickém. Je to takhle z fragy, který tam nachází úvodní frag. Z nějakého důvodu ale nevidíme zbraně hráčů, což je taky docela interesting. Ale aspoň to tady máte z takového laserového podání. Teď Benky, ten už zbraň drží. Pěkný klik, který přichází na Kselova. No a Benky možná bude i ukončovat. Je to tak, jeho hlava na Samantha tady jako poslední. Tady eliminuje záškodníka ze strany rumunského týmu. No a my si počkáme na ten fullback, který přichází právě teď a tohle bude nebezpečné kolo. Přece jenom, jak už jsme zmiňovali v úvodu, Nexus si zvolil tuhle mapu, ti tady budu chtít dominovat. No a měla by začít teď, protože v tuhle chvíli se nám tady opravdu rozbíhá celá tahle situace. A budeme samozřejmě doufat, že se nám tady tenhle problém nějakým způsobem teďka už vyřeší a uvidíme, jak ty zbraně, tak také všechno ostatní. Každopádně je to právě Nexus, který jako první tady otevírá. Fraget již nebude moc pomoct tady v tuhle chvíli svému týmu. No a vypadá to, že Nexus se budou chtít rozminout na Bčkový site, je tady další z fragů. No a tohle vypadá dobře, ten první dobrý nákup ze strany tohoto týmu už v tuhle chvíli můžeme považovat téměř za úspěšný, protože Pechin sice získá alespoň jeden z fragů, ale následující už nepřidá, díky tomu Bčko je dobité. No a zbyla dvojice hráčů Benky a Luko se svými MP9-kami moc nevymyslí, protože ani jeden z nich v tuhle chvíli nemá tu správnou zbraň na to, aby se dokázal postavit čtverici hráčů s AKčky. Semint teď v tuhle chvíli bude moct jedno z nich odchytit a nakonec je to Benky, který díky tomu tedy alespoň vydělá na to jedno z AKček. Ale bot to nebude šejný a to znamená jediné, že Nexus s prvním nákupem je úspěšný a opravdu nám tedy na této mapě bude chtít i za teroristy ukázat, jak dobývat ten Ačkový, tak také případně Bčkový site, kde právě teď, v tuto chvíli, je relativně rychle tiká bomba. No, tiká opravdu poměrně rychle, tady s tím SUB až asi nebude mít moc co dělat, zkouší pouze saveovat Benky, jeho lava, která teďkom přichází na Esiče, bude znamenat také dost možná jeden z posledních fragů, který tady padne. Máme alespoň trošičku dotaženo,
Bude to znamenat 2-1, kterým se tady SUB zatím bude nějakým způsobem prezentovat. BTN teďkom ve zbraně nastoupí do toho souboje zase se svým laserovým paprské a uvidíme, jak to bude v jeho podání bolet jeho soupeře. BTNko, on tady hází druhý grán, kterým si otevírá cestu směrem k Bčku, tak aby samozřejmě pojistil jen to, aby tam nebyla nějaká velká agrese. Mohl to vyhání případně z auta. Tady se lepička dostává zase nějaké to zdobeníčko, zrníčka, které budou pravděpodobně v podobě olova. Jsem jen teď nejméně, jestli střílel nebo ne, já jsem viděl záblesky, ale neslyšel jsem spíš vůbec žádný. A je to vtipně, jak nevidíme ty zbraně, tak je to takové složitější, aby jsme tak nějak odhadli tady oprav v některých těch chvílích, jestli to tady byla střela nebo nebyla. Tentokrát je to každopádně trošku pomalejší kolo, my tady stoupíme do té poslední minuty v rámci tohoto čtvrtého kola a vypadá to, že i tentokrát by se nejspíše Nexus chtěli podívat spíše k tomu Bčku, protože pouze Semint je blíže tomu Ačku, on jako jediný se tady tak nějak snaží tak trošku lurkovat. No a tenhle lurking nedělá v tuhle chvíli dobře, protože on zatím neprozradil svoji polohu a zbyla čtyřice hráčů půjde do, doufejme v tuhle chvíli, připravené trojice hráčů. Je tam jak Pechin, tak také Šok, tak také v tuhle chvíli, když dobíhá Fraget. No a to je slidná trojka, tady pokud to Nexus neotočí, což z největší pravděpodobností už ne, tak si myslím, že by to tady mohlo vyjít. Hráčů se tady pomalinko, jestli dostává, je to Pechin, který jako první otvírá se, mají to hodně reklamací na Lukovi. Jači se k němu přidává, Šok tady také padá. Pechin ale připisuje další z fragu a tohle už je důležité. Fraget teď bude chtít zastavit jednoho z nich a to se mu také daří. Ať už je to pouze BTN, který bude chtít položit bombu, což se mu také podaří. Ale to je také to poslední, co udělá Fraget hezkým flikem. Zabije tohoto hráče. No a Esuba si vedení uhlídá. A Esuba získá tedy ten třetí bod ve svůj prospěch. No, bomba byla zneškodněná, Esuba tedy zvládla svoji úlohu za defenzivní stranu a je vidět, že opravdu ani na téhle mapě nebudou chtít být nějakým slabším soupeřem. Na něčím takovém opravdu se chtějí prezentovat velice dobře hnedka od startu. To je jedině dobře, protože přesně takhle by na svého soupeře měli začít hrát hnedka z fleku, protože potom, kdyby se jim podařilo nějakým způsobem opravdu urvat tu první mapu, tak se můžou prezentovat velice dobře na keši. Myslím si, že oni jsou rozehraní, teď před malou chvilinkou dohrávali svůj zápas. Nexus pravděpodobně jenom čekal na ten showmatch a právě tam minimálně z začátku trošičku zaváhal Xelou, teď on pěkně na Pechina. Semind, ten si ještě ale buduje tu svoji cestičku pomocí apartu, za ním ale bomba. Tohle je trošičku risky play, protože pokud právě tímhle směrem bude také mířit připravený Luko, tak by tam mohl odchytit bombu na balkoně a tam se potom hodně těžko dostává. Ta zbylá trojice by musela vysloveně jenom dobývat. No ale minimálně už si otevřeli tím jedním fragem trošičku tu lepší pozici do tohohle souboje a celá pětice by proti té dvojice měla být úspěšná. Pěkně teďkon Esič naskočil na ten side, vypínající Luka. Mezi tím můžeme vidět Čelova, který se ještě připravuje do pitu. A teď už jenom vyčkávána na to, jestli tam ta dvojice z druhé strany nějakým způsobem bude nabíhat nebo ne. Šok, Fraget evidentně už aktivní být nechtějí. Ti teďkon volí cestu ústupu a i přesto, že to tady byl jenom nějaký ten force od Nexus, tak rozhodně nešpatný force. To rozhodně, oni teď velice pěkně agresivně běhli ten náčkový site a nakonec tam také sklízí ne pouze nějaké ty fragy, ale také ten důležitý druhý bod. Díky čemu se samozřejmě SUB začne dostávat do problémů, co se týče nákupu, protože když ztratili to svoje první kolo, tak to bylo v kole třetím, ve kterém stále měli ty samopaly a měli tam nějaké ty finance navíc, teď tam ty finance samozřejmě už tak trochu chybí. Znovu tady každopádně se Nexus už dvakrát nechal odchytit. Při vyhraném kole ztrátili dva hráče, což je tak trošku problém, protože v této situaci je to možná tak trošku zbytečný ztrácet ty hráče, kteří už pouze ustupují se svými zbraněmi. Přesto se to všechno stává a Nexus Gaming to teďka nemusí úplně vadit, protože oni jsou za teroristy a tam se ty finance samozřejmě tvoří trošku lépe. Na druhé straně, kdo už na to doplácí, tak to je Luko, ten už má v tuhle chvíli pouze ČZ-tu. Přesto všechno tam ten nákup ještě může být relativně silný, hlavně pokud by se Luko i dostal k nějaké té lepší zbraně. On se v tuhle chvíli nachází na Ačkovém shortu. No ale Nexus Gaming, ti se tak nějak znovu zhlukují před Bčkovým sidem. Ale bomba je daleko a jasné, že i v tomto kole to bude především o nějaké té chybě, případně o tom vyčkávání. Především na straně týmu Nexus Gaming. Teď tady Šok jednoho z nich uviděl hezký flash, kterým
mu pomohl jeden z jeho spoluhráčů. Pekin se mu k němu tady snaží přidat se svým Famasem, to se mu ale v tuhle chvíli tak úplně dobře nedaří. Přesto všechno tam ten open frag padl. Šok, který otevírá v rámci tohoto kola a zbylá čtvrtice hráčů Nexus Gaming, to nebude úplně jednoduché. No, teď se podíváme na to, jak to bude vypadat v kole s číslem 6. My už tady máme připraveného opět Seminta, který nám postupuje dál. Banky z druhé strany. Vyčkávající na svoji pozičku. Nebezpečný jači nám tady už také hází ty svoje utility. Open, zatím úspěšný Šok jako první tady v tomto souboji vyhrává. Banky mu tohle musí hodně rychle vracet, no Banky ho double kill, to asi pojistí. Fraget se přidává, Fragetův double kill bude ukončovat. Velice pěkné kolo té soby, kteří se na tom sajtu dobře semknuli. Přesně takhle bych si představoval právě tu defenzivní hru odklovanou právě Banky. No. Tohle kolo tady jejich soupeř nezvládá, i přesto, že Nexus dokázali dost dobře potrápit v těch forcích, v těch slabších bajích, tak tady proti tomuhle plnému nákupu teďkon šanci neměli a právě s jejich plným nákupem. To je bohužel trošičku sráží na tu ekonomickou situaci, kterou můžeme teďkon sledovat. Vidíme tam jedno vypo, jedno AKčko, zbytek tam má prakticky jenom doforcováno. To bude poměrně složité, tak uvidíme co na to jači. Ten nám tady zatím zkouší úplně identický postup jako doposud. Opět se dostává do těch Ačkových apartmánů a to je klasika, na kterou už si začíná minimálně hráč na této straně docela zvykat. Banky to tam má poměrně jednoduché. Fraget mu to ještě pojišťuje právě z toho midu. Je to Šok, který tam sice na začátku tohohle kola schytal nějaký ten zásah, ale nakonec je to on, který jako první otevře. Stejně jako v tom kole s šestém, tak i v tomto sedmém je to právě on, který se svým VIPem dokázal teďka opravdu zase tak nějak ty šance pro ESUBu zvýšit. No a zatím se nám tady ESUBa předvádí za counterteroristy velice dobře, na druhou stranu Inferno a československá scéna tam to bylo vždycky daleko lepší, spíš za ty counterteroristy. Na druhou stranu v dnešní době mě přijde šejdý, že už to není k tomu, jako to bylo třeba dva roky zpátky, když jsme komentovali a vždy bylo jasné, jestli je to counterteroristická nebo teroristická strana, nebo spíše mapa. Teď už je to tak nějak vždycky 50 na 50 a záleží na týmu, kdo tady když má si připravil dva killy, tak to byl Šok. Pechin se k němu připojil a to tady nebude mít vůbec jednoduché, protože tady skřípili ze dvou stran. Zbylí dva hráči týmu Nexus. No a ti se teďka tady hezky podaří, těm se tady v tuhle chvíli také podaří položit bombu. A dokonce se dostaní do situace 2 versus 2, ale Fraget teď posílá hezkou hlavu na jednoho ze svých spoluhráčů, protihráčů. A už je to pouze tedy poslední hráč týmu Nexus Gaming. Ale bomba tiká relativně rychle, ten by tady mohl ještě něco samozřejmě zvládnout a ten to také zvládá teď, ale získává nějaké ty zásahy a bude to stačit, Banky má defuse kit a bomba tiká relativně rychle, ale s 5 sekundy by tam samozřejmě ten Banky neměl mít zase tak velký problém a díky tomu ESUBa získá také pátý bod na svoji stranu. Je to tak, my už tady máme kolo s číslem 8, které budeme sledovat, ESUBa zatím ve vedení. Jači, ten tady volí do svých rukou ČZ-u, ne, nakonec to bude pouze P250. Máme tam Esiče, Semainta, BTN-a, stejná Kčelova. A ti tady jedou zase se svým nákupem. Nebude to nic příjemného, ale ESUBa by se tomuhle měla ubránit, pokud že neudělá zase nějakou zásadnější chybičku, jenom odhalit vlastně to místo, kudy budou ty ČZ-ty útočit, protože to je potom trošku větší problém. Round s číslem 8. Zatím poměrně pasivní, na to, že opravdu tady vidíme jenom force, tak s tím hráči poměrně čekají, snaží se hrát trošičku nervy, donutit třeba ESUBu odrotovat od jednotlivých poziček. Ale ESUBa to nehraje některé aktivně, nesnaží se nějakým způsobem otevírat, nesnaží se zbytečně jít dopředu svému soupeři, tak aby mu tam dropla zbraň. Přesně takhle by se to zahrát mělo, takže pro Nexus to nebude žádná výhoda. Oni prakticky jenom počkají zase na ten svůj stack, který si připraví a s tím budou zkoušet dobývat. To je právě to, o co se tady často hráči v těch force kolech snaží. To je donutit svého soupeře udělat chybičku, které se potom můžou držet, dostat se k silné zbraně, mají potom k tomu vesty, helmy a je to prakticky jakoby full buy pro jedno z hráčů, ale tady to minimálně Semintovi absolutně nevychází. Bude to teprve vracečka od BTN-a, srovnalo 4-4, ale ta pozice pro ESUBu je opravdu výtečná, tohle by měli zvát na jedničku, Fraget, Luko, teď se přidá opět Luko a nakonec rychlý triple kill, který si připisuje na své konto, znamená 6. bod a ESUBa ve vedení, 6-2, to je docela pozitivní start na mapě soupeře.
No je tomu tak, my se tady dáme každopádně rychlý restart, nebo pokusíme se tady samozřejmě vyřešit ten problém v rámci těch zbraní, protože my o tom samozřejmě také víme, není to jenom výpadek u vás na streamu. Na druhou stranu já si nejsem úplně jistý, jestli samotný restart pomůže, protože si myslím, že musíte vyplnout a zaplnout hru. Na druhou stranu třeba to vyjde a třeba se tím pádem za malou chvilku připojíme přímo do hry a všechno už bude krásné, všechno už bude ready a my se tady tím pádem budeme moct těšit na další kola, ve kterých se zatím Shady SUB relativně daří. Zatím musím uznat, že předvádí velice pěknou hru i proti silnějšímu týmu, kterým je právě Nexus Gaming z Rumunska. A pokud tomu tak bude nadále a třeba by si i připsali první mapu a tou je hnedka právě mapa soupeře, tak si myslím, že se nám to tady dostane ještě do zajímavých obrátek a třeba se tady dostaneme opravdu do situace, ve které nakonec sekce Counter-Strike v rámci SUB nám ukáže, že jim to ještě střílet spolu bude a právě třeba tady tenhle showmatch proti týmu Nexus jim tak nějak ukáže, že by se ještě rozhodně zdávat neměli a že prostě to nějakým způsobem ještě vyjde. My tady máme každopádně za mnou chvíli začátek kola 10. No a pokud se na tohle podíváme, tak je jasné, že tady to SUB v tom 9. kole nevyšlo, protože to byli Nexus Gaming, který nakonec vyhráli, sice pouze s jedním přeživším, ale co to způsobilo pro SUB, tak to je ta ztráta té ekonomiky a jak můžete vidět, tak teď v tuhle chvíli tady má SUB pouze nějaké ty lepší pistole a to není dostatečný nákup k tomu, aby tady ohrozili případně Nexus Gaming k jejich postupu na jeden ze sajtu. Přesně tak, zatím to je opravdu poměrně jednoduchá pasáž, kterou tady hráči SUB měli. Teď už ale přichází ta složitější, kdy se jejich soupeř dostává k lepšímu nákupu, než mají oni sami. Je to první kolo, které takhle můžeme vidět, takže Nexus by s ním měli také proklatě jednoduše s nějakým způsobem naložit jako první. To byl právě Čelou, který nám tady otevřel se svým VIPem. Jači zatím čeká na svoji příležitost. Tady ale opravdu nikoho nenajde, hráče SUB volí trošičku stack na Bčko, tam můžeme vidět rotaci netka fragerovou rotaci, která přichází v zápěti. Ten tam trošičku posílí ten site, což bude potom o to složitější samozřejmě na dobití pro soupeře, ale vzhledem k tomu nákupu to je spíš o tom, jestli tam prostě Šok bude tím deaglem trefovat Pechin. Ten to bude mít pouze na tu close range, ale já se bojím, že tohle bude poměrně jednoduchý retake, který by si tady měli právě hráči Nexus v pohodě dobít. Jak si hází první smoke. Teď už ta otevíračka a dát si pozor na ty uhly, to je jediné, co tady teď tým Nexus potřebuje. Jako první Xalo, ten absolutně bez problémů vypíná Benkyho, Frage také padá, Pekin, jak bysme vynikající cross, který jsme tady mohli vidět teď při tom nástupu, naprosto bezchybný. A s tím bohužel už ani Šok nic neudělá. Ten prakticky se bude bát docela je dávat nějaké ty exit Fragy. Pro ně tam je docela nebezpečné, že když píkne, tak se podívá do ohledáčku hnedka pětici hráčů. Ale zase proč to neskusit z nějakého úhlu. Ten úhel není špatný, bohužel je prozrzen. Toho využívá instantně BTN. Ten nabíhá přímo proti němu a pravděpodobně ho nebude chtít nechat save, no tom jenom změní pozici. A tam samozřejmě přichází také na pomoc SH a tohle byl easy frag. Pro Nexus povinné kolo a naprosto vynikajícně zahráno. Jo, tady to bylo bez problémů, samozřejmě ztráta hráče, ale to zase v tuhle chvíli tolik nevadilo. Pokud se podíváme na jejich ekonomiku, tak ta se tam pomalinko lehce tvoří, hned dva hráči už mají nad 5000 dolarů, tři z nich mají kolem 3000, takže tam i kdyby ztratili případně tady tohle kolo, tak s tím nákupem nebudou mít až tak velký problém. Na druhou stranu, kdo hraje stále na hraně, tak to je SUB, protože ta pokud by ztratila tenhle dobrý nákup, který má, tak se znovu dostane do problému. A to je přesně to, co oni nechtějí, protože v tuto chvíli by SUB potřebovala získat ještě daleko více bodů v rámci té první poloviny, protože právě ta první polovina, to je ta polovina, kterou si oni sami vybrali a tím pádem bych řekl, že to samozřejmě bude pro ně ta, řekněme, příznivější polovina. Ne, moc týmu by se vybíralo mapu nebo spíše stranu, na které by zahráli jakoby hůř, aby potom už hráli tu druhou polovinu v tom lepším klidu. Většina týmu chce začínat tak nějak za toho lepšího stavu. No a my tady teďka vidíme hezký rozběh ze strany týmu Nexus Gaming, kde tam teďka velice pěkně dobili ten náčkový site a teď už je tady pouze Pechin, který ale nemá moc velkou šanci, protože Pechin se svojí M4-kou už nemá v podstatě jak by dobil ten náčkový site, ale přesto všechno do toho ještě půjde. Je vidět, že tento hráč si věří, ale teď si věřil až příliš a jeden z hráčů, který je teda SH. SH, teď jsem se nebo pojistý, SH, tak
Tak tohoto hráče poslal k zemi a díky tomu tedy Nexus Gaming získává pátý bod a eSuba znovu se špatným nákupem, takže Shady, je to tvoje kolo, tohle kolo už měl před chvilkou, kdy měl špatný nákup a máš ho tady znova. Dobře, je to kolo, které už jsme jednou viděli. eSuba měla poměrně problémy s tím vůbec něco holdnout, protože opravdu tam soupeř prakticky jenom to svoje, co měl naučené a naprosto jednoznačně svého soupeře přijel právě v těch jednotlivých pozičkách, které měly na krosy, ale tady přichází trošičku změna, vidíme stack Bčkového siteu, dokonce agresivní hra Pechina, který tam přišel po nějakém tom flashi, naštěstí to byl opět Esič, který dokázal tuhle tu nepříjemnou situaci vyšetřit a nějakým způsobem ukončit. Jediný, kdo na to doplatil, byl BTN a to svým životem. Žádná zbraň však do rukou eSuby nepadla, takže tam není nějaká větší výhoda, které by se teď mohli kluci držet. Ti to asi budou muset za chvilinku nechat být a počkají si zase do dalšího kola. No ale už teď opravdu Nexus poměrně trápí, tady vynikající pozice, kterou teď zvolil Cement, pouze čeká na nějaké lurkery. Odchytl, nepustil a o to jednodušší postup zase budou mít hráči na druhé straně mapy. Tady ještě byl jeden z fragů od Šuka. Možná dokonce od Esiče Nice Shot. Dokonce děkuji. Takže takový přátelský chat v podání Rumunu. No, Rumuni umí česky, to je krásné. No, to by mě zajímalo, jestli tam někdo dokáže něco říct na druhou stranu. No, to by mě taky zajímalo. A dost by mě překvapilo, kdybychom tam najednou viděli nějakou rumunštinu, protože zaprvé já bych nevěděl, že to je rumunština. Řekl bych, hej Shady, zkus tam, jestli to není maďarsky, protože Shady by nám to samozřejmě maďarštině přeložil. Ale jo, tohle bylo hezký gesto, je vidět, že souboj národů není jenom o tom, kdo prostě vyhraje, ale o tom tak se tak nějak pobavit a to k tomu rozhodně patří to celkově k tady tomuhle odvětví, protože stále jsme v zábavním odvětví a přestože tohle už je e-sport, tady jde o to, tak nějak poměřit ty síly, tak vždy je základ stejný a to je pobavit se, zahrát si s kamarády a to je přesně to, co my v tuhle chvíli vidíme. A ze strany Nexus Gaming vidíme teďka také dobře otevřený ten náčkový site. Na druhé straně už i Benky padá k zemi. Luko teď bude moc odchytnout jednoho z hráčů, pouze rozhitoval. Hned trojice, čtyřice hráčů na straně týmu Nexus Gaming je hodně rozhitovaná přes to všechno, ale Luko společně se Šokem to budou mít strašně složité. BTN tady bude moc odchytit jednoho z nich a to se také daří. Luko v tu chvíli přebíjel svou M4 a to byla ta smrtelná chyba. No a poslední hráč je Šok. Ten je tady situaci, ve které bude muset chránit jak své záda, tak bude muset jít dopředu a to je něco, co nezvládne. BTN dozad. Ukončuje toto kolo a Shady, je to Nexus Gaming, který se dostávají do vedení těsně před koncem první poloviny. No, kolo s číslem 14. Hráči Nexus tedy zase přebírají otěže, pomalu jistě se dostávají do své mapy, tak jak to chtěli asi dělat od začátku. Je to možná trošku škoda pro eSubu, protože ti se tady prezentovali za to obranu poměrně slušně. Pak jakmile začali doplácet na tu ekonomiku, tak už to začalo jít trošičku z kopce. Ale s tím se musí počítat. Teď Fraget, který nachází jako první Esiče, no ale hodně rychlý trade tam přichází také z druhé strany BTN. Čelou Pechin a nakonec Jači, který tam ukončuje život Pechina. Takže i v tomhle kole to nebylo asi nějakým velkým zádrhlem, který bychom tady mohli vidět. No a poslední kolo této poloviny, Ondřej. Dokonce triple AVP setup, který tady seba volí a to rozhodně není nic obvyklého na téhle mapě. Tak to jsem zvědavý, co tady s tím mají kluci vymyšleno, čím budou chtít zkusit Nexus překvapit. Jsou tu uhly, ale jakmile prostě přijde náběh, jakmile si toho hráči na druhé straně všimnou a nepřijdou o zbytečně velký počet hráčů, tak by to mělo mít poměrně jednoduché, stačí potom opravdu jenom vyflashovat a ty AVPčka tam nemají moc co dělat. To ale zatím nepřichází dobrý open, který tam eSuba zvládla, to je důležitý frag, který tam dostal na své konto Pechin. A Pechin pokračuje, USPčkem, OK. No Pechin tam samozřejmě od toho jednoho z hráčů BTN tak nahitoval tím AVPčkem, tím pane věděl, že tam bude hodně málo životu, takže tam vyběhl s USPčkem a přestože to bylo hodně agresivní, tak tohle nakonec vyšlo. No ale stále je to i Nexus Gaming, který to se snaží nějakým způsobem vrátit zpátky. Situace stále lepší pro eSubu 4 vs 3, přesto, že samozřejmě Pechin je na 17 životech a nemá to vůbec jednoduché. Času je tady spousta, Nexus Gaming se může snažit o cokoliv, co sám chce. No a kde je zajímavý hráč, tak to je rozhodně právě hráč na CT Spavnu.
Protože tam by měli být spíše counter-teroristé, takhle to, ale právě terorista, podívej se, jak rychle padla ta obrana Bčkového sideu. Benky a Luko jsou strašně daleko k tomu, aby do této situace ještě tak nějak vstoupili a myslím si, že po té, co uslyší tikot bomby, tak už se o nic dalšího asi pokoušet nebudou, protože situace 3 vs 2 je hodně složitá na dobití, ale to bychom nesměli být v poslední kole, protože v posledním kole jasný Shady, že do toho tady těle hráči půjdou. Shady, já už vidím, jak tady tvoříš svoji originální super pomocnou věc. Strašně se mi to líbilo na poslední akci, kde si komentoval, viděl jsem to na sociálních sítích. Vy to lidi neuvidíte, ale... A my si to užijeme. Ale vy to můžete vidět u mě na Instastories, protože tam to rozhodně dám, protože to je hustý, co teďka tady Shady předvádí. To uvidíte. To jsou ty skills. Teď jsme tady vidět, takže Shady, můžeš to tak nějak ukázat, co chceš udělat, ale... Nebudeme zdržovat, protože zápasů tady máme ještě před sobou spoustu a tím pádem je jasné, že 16. kolo nám začne za malý okamžik a Shady 9-6 za counterteroristickou, nebo spíše 6-9 za counterteroristickou stranu. Myslíš, že je to dostatečné na mapě soupeře? 9-6, já si myslím, 6-9 pro SUBu to dostatečný není, bohužel, i když to vynikajícně začalo, hráči se tam začínají sbírat kolo za kolem, tak to nebyl vůbec špatný start, ale Nexus se zase chytli, já se trošičku bojím, že Nexus už teď dostaví tu svoji mapu pod kontrolu, to je přesně to, co právě SUBa potřeboval, spíš naopak, ale nechám se překvapit, tady teď přichází Yachi. Vynikající práce, Pechin vrací na druhou stranu alespoň jedním fragem, ale to zatím není dostatek, protože to bude poslední BTN, který tady ukončuje jeho život a tenhle bod půjde ve prospěch SUBy. No pardon, na Nexusu. Takže Nexus se nám tady dostává i do druhé poloviny ještě trošku lépe a tady to bude hodně těžké. Já se upřímně myslím, že SUBa právě vynikajícně zvládá tuhle mapu za defenzivní stranu. Kdyby tam získali tu devítku, tak jim dávám šance, takhle budou mít co dělat a co ukazovat za tu útočnou stranu. No stále je to pro SUBu samozřejmě zkušenost zahrát si s nějakým tím zahraničním týmem, takže oni to můžou brát tak nějak všelijak. Na druhou stranu já si opravdu myslím, že tady opravdu těch 6 bodů za counter-teroristickou stranou stačit nebude, přestože tým nezačal vůbec špatně. To můžeme říct rovnou, že opravdu těch prvních pár kol se jim vydařilo velice pěkně, tak poté už bylo vidět, že Nexus Gaming se pomalinku jistě rozhrál a je vidět, že tady tohle je jejich mapa. Šok to tady s Benkem zkouší na Bčku tak nějak otevřít, což kdyby se jim povedlo, tak by z toho mohla být ještě zajímavá situace. Zbyla trojice hráčů SUBy, ale putuje směrem Káčku, kde je, ale také na druhé straně připravená trojice soupeřů. No ani tam toho prostoru asi tito hráči mít moc nebudou. BTN je nejblíže souboj s Fragedem. Ostatní hráči se tak nějak připojí k Ačku, ale museli jít skrze short a teď to tady bude především o té trojici obranářů, o trojici rumunských hráčů z týmu Nexus Gaming, protože právě k ním se teďka v tuhle chvíli rozbíhá už celá pětice hráčů SUBy. Dobře ozený, každopádně Flash zastavil ten první útok, přesto všechno tam ale ještě nepadlo, žádný z fragů. Fraget teď ale nahitoval jednoho z hráčů, Benky tady jako první otevírá se svým PDC50, ale Jaxi společně s Xelouem tady hodně rychle vrací zpátky a teď už je to čistě Fraget, který ale nebude mít moc velkou šanci přesto, že se nachází přímo na tom Ačkovém sideu a evidentně, oni jmenujete svého soupeřů neví, tak tady stále byla ta přesila byla až příliš velká a Nexus Gaming získává 11. bod. No 11-6, to je opravdu výsledek, se kterým teďko nesouba ještě pořád nebude mít co dělat. 12. bot už je na dosah, Nexus se může opravdu hodně uklidnit, pak by musel přijít nějaký vysloveně nástup s tím plným nákupem, který by tady Souba měl připravený. Zatím to opravdu vypadá poměrně jednostranně. Nexus se nám tady budou držet zase svých oděží. Dobrý grán, který tam padá, podívej se na to. 2 killy pro připraveného čelu a tohle bude rychlá eliminace. Naprosto pěkně zahráno, přesně takhle by se měl bránit. Bohužel pro SUBu to bylo pokus o to zahrát trošku agresivněji, zkusili prostě vyběhnout a nepočkali si ani na ty hečka, na ty první granáty, které tam byly nepříjemné. A to je stálo tohle kolo. Není o čem, když se to povede, tak to samozřejmě vypadá krásně, ale není to každé kolo, co by něco takového soupeř za útočnou stranu měl dělat, takže tady to bylo trošku možná i smolný okamžik, že si vybrali zrovna tuhle strategii. Teď už ale přichází opět plný nákup pro SUBu a právě ten nás bude zajímat poměrně rapidně, protože pokud s ním nezačnou něco hráči dělat, tak už to bude velkým problémem. Teď kolo s číslem 19, ve kterém SUBa volí pětici jakáček, ale to už také neplatí po tom, co jsme viděli úvodní frak. 50 AKček bylo na začátku, teď už jsou tam pouze AKčka 4 a už ani ty AKčka 4 tam nejsou, protože podívej se na to, BTN jako zeď zastavil všechny tři hráče, kteří se snažili projít skrze short, no a Pechin,
ten má samozřejmě ještě šanci to tak nějak zvrátit, protože BTN je na 13 životech a nebude to mít vůbec jednoduché. Na druhou stranu ale bomba je na místě, na kterém se bude muset Pechino hodně rychle ohánět, aby se vůbec k něčemu dostal, protože tam je už připravená dvojce hráčů a v záloze je tam také případně AVPčkař týmu Nexus Gaming a jasné, že tady to bude mít hráč asi až příliš složité k tomu, aby to ještě nějakým způsobem zvládl. Tak sváně, za malou chvilku, teď už tady poslední Pechin v souboji 1v3 BTN tady pouze s 13. Čelou. Tím hledá, ale nachází Cementa, pardon, právě Cementa, poslední frag, Pechin byl schovaný za krabičkou, ale odhalen. 13-6, další odraz ekonomiky suby. A teď problémy, co s tím dělat, jestli teď opravdu jít do nějakého forcu, nebo to nechat na těch 2000, banky pravděpodobně zařval, necháme to být, pojďme hrát zase klasiku ve 14. kole, budeme odrážet ten nebezpečný bod 15. Ale to už je opravdu hodně, hodně blízko toho, že se nám tahle mapa přelije také do cache. Právě na mapě cache by to měla mít pod svojí kontrolou spíše suba, pokud chce v tomhle BO3 utkání ukázat svoji sílu. Teď BTN. Ten čekající na klasických pozicích na Ačkové straně, tady zatím žádná velká změna. No, první open od Fragera. Fraget nachází právě BTNkovou hlavu. To je docela úspěšný postup, který tady Ecuba předvádí. Fraget pokračuje s tím AKčkem, ale připravený Ecič, který to tady rozdává. Podívejte se na ten quadrakill, který tady poslal svému soupeři. Chápete, že to je sice nějaký ten forcik, nějaké to slabší kolo, které tam snad ani nebylo v podání West většinou na straně hráčů Ecuby. Ale i tak to není nic jednoduchého, takhle postřílet své soupeře. Teď ještě stále Nexus v ohrožení přes ten krásný play, který tady Esič předvedl. Pechin totiž pokračuje v situaci 1v2. No, vyhrává ten souboj. Takže Semint se tady také nezapojí. A co poslední čelou? No, tady ještě stála šance. Přece jenom Pechin opravdu situaci 1v1 tady tuhle celou situaci ještě klačnou, to rozhodně může. A vypadá to, že se dokonce na svého soupeře velice pěkně počká. Nakonec je to opravdu Pechin, který tady ještě vykřesal nějakou tu naději v rámci tohoto prvního zápasu, nebo spíše tohoto prvního klání na mapě Inferno, protože tohle bylo strašně důležité kolo. Hráči týmu Nexus Gaming tam samozřejmě nějaký ten nákup ještě dokázali zvládnout. Bude tam 40 M4 a k tomu jedno vypo, ale těch granátů tam tolik nebude. Takže tam samozřejmě nějaké to oslabení je, na druhé straně ten nákup je dobrý, tam je spousta granátů 40 AK a také vypo u Frageda. Takže teď je to opravdu full buy na obou dvou stranách v podstatě samozřejmě. A my uvidíme tedy, jestli se SUB ještě dokáže nějakým způsobem schopit, protože tohle bylo teprve první kolo v rámci té druhé poloviny, což za pět kol získat jenom jedno je něco, co je málo a co by rozhodně SUB teď v tuhle chvíli měla tak nějak zvýšit a nejlépe opravdu, pokud někdy, tak právě teď vyrovnat tenhle zápas, protože ještě stále nemá úplně ten nůž na krku, stále ještě tam má případně prostor tomu udělat nějakou tu jednu, dvě chybky, ale víc než ty dvě chyby už si dovolit nemůže. No to rozhodně ne, určitě by tady měli kluci podržet už veškerá kola, pokud chtějí ještě o tuhle mapu zabojovat nebo minimální soupeři znepříjemnit. Já si myslím, že je velká škoda, že se jim tam nepodařilo udržet ty full buy, které tam v úvodu dokázali vybudovat, protože ta jejich hra byla sympatická, hrali agresivně. A mně přijde, jako kdyby se Nexus dokázal adaptovat, že hráči Nexus, kdyby do toho zápasu nastoupili tak nějak laxně, pak zjistili, co je Suba dělá a teď už vynikajícně odhalují ty jejich kroky. To poslední kolo bylo takovým alespoň malinkým odrazem toho, že právě tak se děje. Byl to Pechin, který tam musel doklačovat tu situaci po tom, co mu to výtečně otevřel Fraget v nějakém tom forsu. Tam malinko hráči Nexusu zaváhali i přes krásný quadrakill, který tam právě Esič našel. Ale to kolikrát nestačí. No, teď ale kolo, které vypadá, že Nexus mají vynikajícně pod kontrolou, opět Molotov, do kterého hráči z druhé strany nabíhali. Pro Esubu bez šance, rychlá eliminace, teď další ekonomické trable, které tady mají. Pouze Frager by tady měl na nákup a zbytek týmu může pouze čekat do posledního kola, které by tady odrážel, a to do toho, kdy už Nexus bude držet 15. Semint tam rozobíhá Bčkový long, stejně tak tam s ním jde čelou. Jači, krící a party. Tam ale získá pouze informace tím, že takhle proběhlo hodně rychle, samozřejmě tak zjistil, že se na second midu nikdo nechází, ale teď stahuje do své pozice, protože už slyší informace od svého kolegy a je to S4, který takhle krásně čistí. Opravdu hráči připraveni na svých pozicích a nepouští svého soupeře ke slovu, tam ani nepřichází výstřel, pak prakticky jenom šoka jsme mohli vidět, nebo nemohli vidět, protože on byl na druhé straně mapy střílet, ale v tom killogu jsme ho zaznamenali. To je tak všechno,
15-7, ale Suba teď jde do posledních možných šancí nějakým způsobem srovnat. Tady už není na výběr, musí nakupovat do maxima. Zkoušet odolávat, odolávat tomu, co tady zatím Nexus Gaming připravili. No, odolávali s horším nákupem, odolávali i s lepším nákupem, ale bohužel opravdu to vypadá, že za teroristickou stranu SUB získá pouze jedno a to jediné kolo, protože i teď je to znovu Nexus, který jako první otevírá. A Nexus se vůbec ničeho nebojí, ale teď už byli až příliš agresivní. Luko a Pekin tam přece jenom ty dva fragy ještě získali a tím pádem dobili Bčkový site. Pekin tam teďka dokonce i odchytil hráče z counterteroristického spavnu. No a situace 4 vs 2, aby se to tady SUB už rozhodně pohlídat měla. Nexus Gaming tady zahrál až příliš agresivně, no a podívej se na Pechina. Tři fragy získal a možná získá také ten čtvrtý důležitý a nakonec tomu tak opravdu je, takže i Pechin se nám tady ještě prosazuje. Minimálně individuálně v rámci zisku nějakých těch bodů, no ale jestli to bude stačit, těžko říct, muselo by to předvést ještě v následujících 7 kolech, aby se vůbec dostal do prodloužení. Ale právě Pechin je jeden z hráčů, kterýmu se daří. Protože Pechin má v tuhle chvíli 20 fragů a je top fragerem týmu SUB, takže ani já šíří zatím, ani ty nemáme pravdu v rámci toho, kdo bude nejlépe fragovat. A jak dobře ti šok začal? Ale jak mě pěkně začal, kdybychom si typovali jenom první kolo, tak jsem to ovládl, myslím si, s naprosto přehledem. No, my jsme typovali samozřejmě celý zápas, takže Ondřej, bohužel, my se budeme muset ještě tedy podívat na to, jak to bude vypadat na dalších mapách. No mě by zajímalo, jak na tom jsou potom hráči SXA, jak jsou na tom hráči na druhé straně a právě jestli mi tam střílí právě můj tip. Je to tak, takže alespoň na druhé straně mám. Co? No jo, no, ale na body, že jo, my hrajeme na body. Jo, my hrajeme na body, sakra. My hrajeme na to, kde tam Tom Frager v rámci tabulky, no jako dobře, to by se dalo, tohle by se dalo počítačit, takže v podstatě jo. V podstatě jsem nebudeme něco... Nebudeme si koukat, kdy byl ten můj. Nebudeme říkat, že byl úplně poslední a nestřílí mu to jo, skoro já jsem vůbec. Už zapomněl, který to byl, takže to nech bejt radši. Semin to byl, já se přiznám, já se přiznám. Dobře, dobře, takže ten nebyl poslední, okej. Okay. No. No jakože nebyl, kdybyste to tady zase brali právě z těch fragů, tak je v podstatě stejně dobrý ve frazích jako ten první, jo? To jako KDRka, tam kluci mají vynikající na straně Nexusu, ti jsou všichni v plusu a naopak jsou to radši osoby, kteří by se měli trošku zapracovat na to, aby se jim dařilo trošku lépe na další mapě, protože tady to pravděpodobně ani vytáhne nebude, tady BTN ještě, který našel jeden z fragů, ale je to Čelou, který ukončuje Luka, ten postup opět zaznamenán a poměrně dobrá pozice pro radši Nexus, tím můžou v pohodě odrotovat i dozad, Šok tady ale měl šanci. Ale to je jenom hit, který tady přichází. Teď ono šoká další pozička. No a poslední šok v situaci 1v3. Hodně rychle pokračuje. Tohle byl krásný quickshot, který tady poslal proti čas, Semintovi. No ale je to přesně ten čas, který ho trápí. Bombu už nestíhá. Ne. A ani hráče, teď je to tady dobře teďka pohlídaný, takže... On se to možná ani neuvědomil, mi přijde. Těžko říct, jestli si to uvědomil nebo ne, napsal tam to GG, protože jasné, že nakonec je to opravdu Nexus Gaming, jakož to tedy tento rumunský tým, který poráží v rámci tohoto BO3 utkání na mapě Inferno SUBu, ale diváci ještě nemusí zoufat, protože ještě stále tady máme připravenou druhou a případně možná také třetí mapu, na druhou se určitě podíváme, tou je mapa Cache, no a v případě třetí rozhodující by byla mapa Mirage. Každopádně my si dáme teďka takovou kratičkou pauzu a vy si v rámci té pauzy můžete na stránkách soubojnarodu.com případně zjistit nějaké ty zajímavosti, například právě o téhle novince od společnosti Intel, je to Intel Optin Memory, což je taková speciální věcička, kterou když dáte do počítače, tak se vám strašně, ale strašně zrychlí celý váš systém a to je pro hráče strašně důležitý, protože kdo by čekal na nějaký to načítání. Přesně tak, takže určitě zůstanete s námi, dáme si krátkou pauzu a za chvilku se k vám zase dostaneme. Understanding Intel Optane memory is as easy as, well, making pancakes. Don't believe us? Start by thinking of the data your computer uses as the ingredients you need to make pancakes. Imagine the computer's processor as the cook, and the DRAM as the kitchen countertops. The store that sells all these ingredients is the hard drive, and it's a megastore two towns away. To get the ingredients, the cook has to drive to the store and bring the ingredients back to the countertop where they are needed to cook. That's a lot of work every time you want to make pancakes. Until now, speeding up this process has usually meant adding more DRAM, or counter space. But that is both expensive and unrealistic. Even with a larger, expensive countertop, you still need to get all those ingredients from the store. That's where Intel comes in. Intel Optane Memory sits between your hard drive and your processor, kind of like a big, convenient pantry right next to your kitchen. Intel Optane Memory also uses a system accelerator driver,
Let's call this driver your sous chef. The sous chef gets everything ready for the cook. Over time, your sous chef learns that you make pancakes every Saturday morning. Good for you. To prepare, our awesome sous chef gets the ingredients you need from the store and keeps them in the pantry. So the system accelerator automatically learns your computing behaviors and accelerates frequent tasks by intelligently identifying the files and data you access most frequently and storing them in the Intel Optane Memory module. Thank you, sous chef. Now you have all the ingredients, or data, right where you need it in your pantry. So no more trips to the store. It's a faster, more responsive PC with no lag. Intel Optane Memory will accelerate any 7th Gen Core processor-based system. How do you get Intel Optane Memory? Install the Intel Optane Memory module in an Intel Optane Ready motherboard or system. Or, beginning this summer, purchase a complete system with Intel Optane Memory already installed from a local retailer, so you can be a beast in the kitchen and achieve dramatically better performance with all the storage capacity you need. In other words, you can have your pancakes and eat them too. For more information, go to intel.com/optanememory. No dámy a pánové, pomalu jistě se také budeme přesouvat na další mapu, tou mapou bude mapa cache. No já jsem zvědavý, jestli se tady právě Esuba bude držet úplně stejného tempa jako v úvodu, protože přece jenom ten úvod měli dobrý, potom ale přišli Nexus, adaptovali se na hru soupeře a začalo to vypadat poměrně rapidně v jejich prospěch, takže nevím, jaký máš názor na tu první mapu ty, Ondřej? Tak první mapa začala relativně dobře pro Esubu, vybrali se stranou, díky čemuž tam i získali nějaké ty první kola a měli ten náskok. Na druhou stranu Nexus mě podle mě hodně rychle přečetl tu hru právě Esuby a začal na tom stavět, za teroristy to Esuby opravdu nevyšlo, tam získali v podstatě jen dvě kola, takže tam bych řekl, že byl hlavní problém, takže za mě samozřejmě nechci říct úplně zklamání, protože jak už jsme řekli, Nexus byl právě tým, který si vybíral tuto mapu a jestli budeme zklamaní nebo ne, to uvidím až po mapě Cache, protože tam bych chtěl vidět Esubu, která nakonec zvítězí a my se přesuneme na tu mapu třetí za stavu 1-1 a až ta třetí mapa bude ta rozhodující a nejlépe dramatická, protože já si vím, že tady tohle nebylo drama. Tady opravdu jako prvních 5 kol, 6 kol bylo ve prospěch Esuby v podstatě, no ale potom se to strašně rychle přelilo a už to byly Nexus, který buď to udělali chybu a Esuba ještě získal nějaký ten bod, ale když tu chybu neudělali, tak přesně tak. Skóre bylo jasné od začátku. No, na mě to působilo tak, jako kdyby Esuba prostě naskočila do toho zápasu, si říkám, OK, tohle bude vypadat hodně zajímavé, Esuba se evidentně připravila, je teď rozehraná, bude chtít prostě vysloveně svému soupeři urvat i tu první mapu. Ale potom najednou přišel ten takový zásek a najednou Nexus začali kolo za kolem, přišla tam jedna zajímavá situace, kdy nám tam Pechin klačoval kolo v nějakém tom forsu, ale to bylo prakticky všechno a od té doby jsme prostě nic moc extra neviděli. Tak jsem zvědavý, jak nastoupí hráči na svoji mapu, kde se budou prezentovat od začátku, samozřejmě bude hodně důležitý právě ten nástup, aby se mohli trošku zase uklidnit, že jim zase půjde to jejich tempíčko. No a přece jenom nebojí tady o malou částku, máme tady 1000 euro, které jsou připravené vlastně pro vítězný celek a to je úplně jedno, jestli to bude právě Esuba nebo Nexus. Ten vítězný celek si uzme celou částku. A to i jak v rámci Hearthstoneu, tak League of Legends, které jsou tady ještě připraveny, takže právě kluci CSK tady musí jako na začátku trošku vybojovat takový ten úvod, dostat se do té pohodičky, dostat ten svůj celý celek, svůj celý tým, který mají za zády, který reprezentují do lepší pohody. No a třeba takovou zajímavostí, právě tým Nexus, který je tady na scéně nějakých nějaké 3 roky momentálně, tak už za sebou má v price poolech v Counter-Strike kolem 35 tisíc dolarů. Takže určitě tady si můžou zase trošičku zvýšit, samozřejmě jenom nějakou částkou, protože přece se to dělí na ty týmy, ale také je to určitě něco, co by se do toho price poolu dalo započítat. No a Esuba, ta tam je kolem 25 tisíc v rámci CSGO, což také není špatné, ale zase vem si, Esuba už ten tým má delší dobu, takže opravdu tady je vidět, jak moc kvalitní právě CSKaři v rámci Nexus jsou. No je to tak, opravdu. Myslím si, že Nexus nám to předvedl na první mapě a tak nějak už jenom potvrdil to, že opravdu jsou v roli toho favorita a my jenom uvidíme, jestli to tak nějak tady nakonec dovrší a nakonec třeba i zvítězí 2-0. Nám se tady každopádně v tuhle chvíli rozbíjá knife round, ve kterém se tady rozhodne, jestli to bude znova Esuba, která se bude vybírat stranu, nebo tentokrát třeba knife round vyhraje Nexus a o to silnější by mohl být nástup, protože právě Nexus by měl být papírově trošku slabší vzhledem k tomu, že to byla Esuba, kdo se vybírali mapu cache, ale
Nexus, podobně jako ESUBO, podobně trénují relativně často všechny čtyři, nebo všechny ne čtyři, ale všech sedm těch základních map, a tím pádem je jasné, že by tady takový problém být neměl. Každopádně stejně jako na první mapě, tak i tentokrát je to právě soupeř, který si mapu nevybíral, ale přesto Knife Round vyhrál a tím pádem si může vybrat do první 15 kol stranu. A stejně jako to bylo na Inferno, tak i tentokrát na mapě Cache je to strana counterteroristů, kde tentokrát tedy bude začínat rumunský Nexus a právě tam se v tuhle chvíli pokusí získat co možná nejvíce bodů za obranu, aby za útok mohli případně tady tuhle BO3 sérii ukončit. Tak schválně, teď už tady můžeme sledovat také to úvodní kolo, ve kterém se zrovna ESUBO vydává úplně identickou cestičku jako jejich soupeř a tohle to může být plně dramatické hnedka v úvodu. Jako první nám tady právě BTN nachází ten frak, ale je to Shock a Frage, kteří vrací. Vynikající práce teďkom v podání Chowa, který tam ještě také minimálně jednu hlavičku poslal, ale to nestačí. Všechno bude muset klačovat poslední Esich. Esichovi se podařilo najít hlavu Pechina, ale to ještě není všechno. Bomba už tíká, musí najít Benkyho, musí najít Shoka, tím mají Krosa. Shock si tady najde takhle vynikající pozičku, se kterou tu hlavu prostě urve. 1-0 pro ESUBO, opět vynikající start. No a v tom by se měli právě tito hráči držet, protože pokud to tak nebude, tak si Nexus zase najdou tu svoji cestu. Zatím tedy round číslo 2, který nám pravděpodobně přinese také Force v podání Nexus Gaming. Ti už tady drží dvojici Deaglu. Semajen se dostal k identické zbrani, takže to celkem bude trojice. BTN, společně s Jačím, ti zase volí ČZky. A ČZky jsou českou zbraní, takže pozor na to, aby na to krutě nedoplatili, protože určitě budou nějakým způsobem odjištěné a třeba nebudou střílet tak dobře, jak by měli. Ne, samozřejmě, že je to prostě silná zbraň, co si budeme. No, teď se tam tak nějak ten rework, nebo ne, jakoby samozřejmě ten, to přepracování té ČZ samozřejmě už projevilo, ale přesto všechno se stále myslím, že ta ČZ stále střílí možná až příliš dobře, těžko říct. Tam ta balan, ten balans této zbraně je strašně složitý. No a my tady tím pádem uvidíme, jestli třeba teď ještě Nexus nějakým způsobem neohrozí právě s těmi ČZ celou tuhle situaci, protože je tady jak to ČZ, tak také případně Mac a k tomu ještě Deagle u Semnite, takže samozřejmě nějaká ta šance tam je a vypadá to, že hráči do tohoto už pořádně promluvit nebudou chtít, pouze Luko tady získal ještě jeden z těch fragů, ale jasné, že bomba vybouchne a ESUBO, kromě prvního kola, který si již připsalo, tak si připíše také bod s číslem 2, Shock tady ještě pošle jedno ze svých soupeřů k zemi. No a pouze tedy BTN se svojí ČZ-tou, Smokem a také Kevlarem a Helmou přežije do následujícího kola. A je jasné, že tím pádem bude ten, řekněme, nejozbrojnější hráč v rámci toho třetího kola a snažení týmu Nexus nějakým způsobem odolat proti ESUBO a jejich rozbiju na jeden ze sajtů. No tak teď tedy kolo s číslem 3, které Nexus zatím mají asi nejhorší možné, protože předtím to byly pistolky proti pistolkám, samozřejmě vyrovnaná strategie, která tam musí panovat na obou dvou stranách. Potom to bylo jedno z kol, které bylo poměrně těžké, protože Nexus volili Force, ale už jsme často viděli právě tyhle ty kola, které tady hráči zvládli trošku lépe. Je to ale round s číslem 3, ve kterém Nexus mají opravdu minimální šance. Teď budou muset spolehat především na BTNka. Ten tam má k dispozici Kevlar, nějakou tu vestu, helmu a samozřejmě k tomu ČZ-tu na close pozici. Zbytek týmu prakticky defaultní pistolky. To je 250, která tam ještě samozřejmě může dávat trošku větší damage, ale přesto jsou to USPčka, které doráží čelou. Stejně tak Esich tam našli dva fragy, to už se dá považovat za relativně úspěšné kolo pro Nexus. Nějaký damage byl dokonán, ale opravdu minimální. Tohle to nějak ESUBO neohrozí, ti si zase budou moci dokoupit, jenom jim to prostě trošičku rozladilo tu ekonomiku a těch financí je tam samozřejmě dostatek na to, aby v kole s číslem 4 byli ve full buy. Vidíme Vipo v podání Shocka, na druhé straně se ho ujal čelou, takže právě on bude chtít samozřejmě otevírat. No teď vyčkávaná na to, co se bude dít. Všechno v rukách ESUBO, ti se musí nějakým způsobem prezentovat, Nexus budou pravděpodobně jenom vyčkávat na svých pozicích. Vidíme tam dvojici boostující se směrem k těm ventům. No a na to tady Esich trošku doplatil, on se tam nacházel přesně na pozici, kde ten Molotov hodně štípal. A už jsou to nějaké ty HPčka dolů. Čelo otevíračka, hodně rychlý flick, který tady převil na Pechina. OK, s tím bude ESUBO teď muset pracovat trošku složitěji. Ve čtyřech se to dobývá samozřejmě hůř a bomba ještě stále leží prakticky na spawnu. Nikdo nemá otevřeno, nikdo nemá žádnou informaci a ten default pro Nexus momentálně určitě vynikající. BTN zkouší granát někam na RNG, nenachází vůbec nikoho. Lukův postup a
Tady je důležité, jestli osoba najde jako nějaký open frag. No to rozhodně, ten open frag nakonec tady také přichází, protože tam byl hezky použit jak ten smoke, tady molotov, tak také samozřejmě Luko na té pozici čekal, dokud se tam opravdu jeden z těch hráčů neobjevil a či nakonec z té své pozice se ven dostal. No a vypadá to, že teď to ale budou mít hráči především na tom Bčkovém sideu, dosti složité, protože právě tam se rozbíhá zbyla čtverice hráčů, ale teď tam byl dobře připravený právě vypař týmu Nexus. No a hráči se tím pádem ještě pokusí odrotovat směrem k Ačku, což bude už dosti riskantní v rámci toho času, protože toho času už moc nezbývá. Tady stačí, aby jeden z hráčů tak nějak s bombou uvízl, což se také s tím jedním životem může hodně rychle stát. A nakonec toho bude velký problém, ale ten problém nakonec nepřichází, protože Banky dokončil práci a ten čtvrtý bod ještě opravdu Esuba bez ztráty získává. A zatím jsou to právě pouze oni, kteří ty body mají na své straně. Přesně tak, Suba zatím drží a to je jedině dobře. Mapa Keshim evidentně sedla, úplně stejně, ale jako předchozí mapa, protože tam to začalo podobně. To je to právě hráči Nexus, kteří se nemohli chytit a potom jsme viděli tu jejich vlnu, pak už to bylo naopak právě v jejich podání. A teď jsou to opět Čezety, ale ty si proti českému týmu prostě kupovat nesmí. To může být samozřejmě chyba. Uvidíme, jestli je Suba teď dokáže zase podržet ty své pozice. Jdou dobře na ten site, který teď není Nexusem obsazený. To je pro ně teď obrovská výhoda, protože tohle to by mohlo zvládat maximálně tak SH a Jaxi, ale oni to zvládají, šok, Luko padá, to není úplně dobrý start. No není, teď tady ještě jači přežívá i tuhle situaci, ve které ten Pechin měl zvládnout, ale tohle je velká škoda. Teď se na to podívej. Ale další stále tam padají hráči týmu Esuby a situace 1 versus 1 Banky proti Solovi to teďka bude muset nějakým způsobem zachraňovat. A přestože tam má Banky samozřejmě ten lepší nákup, tak to nakonec bude mít relativně jednoduché, protože prostě Rumuni si řekli, půjdu do toho a Banky na tom začal stavět a díky němu tedy nakonec ještě i to páté kolo jde ve prospěch jeho týmu. No naštěstí jde, ale Nexus tady rozhodně předvedli sympatické kolo. Vem si dva hráči holdující celou pětici nabíhající na Bčko. Byl to Esič, který tam našel dokonce i frak v podání nějakých 18 HPček, což je něco nemyslitelného. Potom, co se tam samozřejmě prezentoval takhle close u toho mainu. No a naštěstí to Esuba zvládla. Esuba tady může pokračovat za stavu 5-0. Teď si musí dávat trošku větší pozor na ten double AP setup, který přichází z druhé strany. Na druhé straně totiž vidíme vipu pouze jedno, ale dvě vipa můžou být nebezpečná. Ne, pokud Luko bude takhle krásně otevírat. Teďko tam Jači moc nevymyslel, nestihl ani zareagovat, ani výstřel jsme neslyšeli. To je dobré otevření Bčkového sajtu, protože zrovna tam by to bylo úplně volné, když se podíváš na minimapu. Co se to tady děje? Hráči Nexus CSGO jako kdyby momentálně očekávali útok čistě na Ačku, proto jsou tam nastekovaní, proto trošku zkouší riskovat, ale ten risk se jim nevyplácí, i tam padají a to i přesto, že Esuba vlastně touhle pozici vůbec nešla. Zatím clean and easy kolo, které tady Esuba předvádí, odchytává hráče za hráčem a posledním je tady Semint, který už se nám pouze schovává. Takhle krásně na squeaky, ještě se chudák zlomil ty dvířka. No, co to znamená, je to čisté kolo, které Esuba zvládla. Teď přichází pauza a já bych se vůbec nedivil, kdyby byla taktického rázu od Nexusu, aby se zkusil nějakým způsobem trošku spamatovat a přesně tak to je. Takže tam samozřejmě hráči tady k dispozici pauzy mají, proč ne, proč to nevyužijí hnedka v úvodu, protože Esuba jim začíná poměrně docela slušně zatápět. No určitě, 6 kol v řadě bez jakéhokoliv úspěchu, jasné, že Nexus si tak nějak nepředstavoval. A oni musí něco v tuhle chvíli změnit na svém přístupu, protože 6 kol opravdu prohrát a nebylo to některak těsné, to je něco, co si oni sami nepředstavovali a jasné, že oni se teďka pokusí to nějakým způsobem ještě změnit. Ale jasné, že minimálně v rámci tohle kola to nejspíše nebude, protože v tomhle kole to s tím nákupem úplně nevypadá. Vidíme tam samozřejmě nějaké ty čezety, vidíme tam také jednoho hráče, který ještě vůbec nenakoupil. Ale i on si potom nakonec určitě nějakou tu lepší pistolku koupí. A my uvidíme, jestli to tady bude podobně jako zbytek jeho týmu Čezeta, anebo to bude nějaká jiná zbraň, ale nakonec se tady potvrdila ta Čezeta a je jasné, že i v tomhle kole to bude Esuba, která bude jasným favoritem. Jedno AVPčko a 4 AKčka k tomu proti Čezetám, které jsou sice v občasných situacích silné, ale
Esoba získala šestkou v řadě a myslím, že i teď si věří k tomu, aby získala i bod sedmý a třeba opravdu se nakonec s ještě větším předstihem dostali na tu třetí mapu a tu svoji mapu ovládli naprosto perfektně. No zatím jim to funguje tak, jak by mělo, ale Nexus využili své taktické pauzy, tak schválně jestli se zvládnou zase stejně dobře adaptovat jako na té úvodní mapě. Přece jenom je to tým, který má dobré zkušenosti ze zápasů s evropskými celky, prezentují se nám i v evropských turnajích na docela slušných pozicích. Takže určitě budou schopni reagovat na jednotlivé herní styly, které soupeř předvádí. A teď je to osoba, která si tady zatím jela bod za bodem a relativně slušně, tam jediný problém měli prakticky proti jednomu z Forsu. Ale samozřejmě to ještě nic neznamená, pořád jsou to ty fullbuy, na které tady Nexus bude čekat. Teď je to spíše taková hra na risk, mají tady ČZ ty opět další Forsy, se které můžou maximálně překvapit. No, tady nebyl Esič úplně daleko od pravdy. BTN z větší vzdálenosti ale nachází ten kill a to už je srovnání stavu na 4v4, na tohle si musí hráči dávat trošku větší pozor, protože BTNka tam nechávají pořád být, na tom heavenu tam dělá opravdu velký damage, banky prakticky na minimu, kdyby tady padlo nějaké hečko, tak tam může být velký problém, Pechy naštěstí dozad zvládá tuhle tu situaci řešit trošku lépe, ale přichází také Luko s fragem na Chowa a tohle už by mělo dopadnout poměrně pozitivně, i přesto ty HPčka. No ne úplně kolo, které se mi od té soby teď líbilo, tady si mohli trošku lépe pojistit ty jednotlivé situace. A tak i to štěstí je k tomu občas potřeba a to štěstí jsme právě teď v tuhle chvíli mohli na straně sobě vidět, protože podobně jako tamto kolo, které se zmiňoval, to ve kterém na tom Bčku ztrátili většinu těch hráčů, tak i tentokrát to sice bylo těsné, ale nakonec, i kdyby se spodíval tak nějak do historie, tak tam zjistili, že přežili tři hráči a to je naprosto v pohodě. Ale průběh byl trošku jiný samozřejmě, ten jsme viděli samozřejmě tak nějak pouze my, ale my tady vidíme další rozběh a hodně rychle dva fragy. Je to jak frak na straně týmu Nexus, tak také na SOB strany. A 40 hráčů na straně týmu SOB se musí pokusit znovu tak nějak dobíjet ten Ačkový site a BTN se získal na Pechinový frak, ale právě Fraget symbolicky dokázal hodně rychle zvrátit tu situaci zpátky na 3 versus 3. A je jasné, že SOB to teďka klidně i zpomalí. Má tady ještě spousta času, minutu 10 do konce tohoto 8. kola. No a pokud by získali právě tohle 8. kolo Esuba ve svůj prospěch, tak by také ovládli tu první polovinu, což by v rámci toho úvodu by bylo, řekněme, dosti nečekané. Ači ale si tady teďka bez problému počíhal na Luka. A z bladvojce hráčů Pekin a Fraget to teďka v tuhle chvíli už nebudou mít úplně jednoduché. Fraget se tady chce ještě případně s Jačím potkat. Ale on také musí jít směrem dopředu a to nakonec nestíhá. Jači tam odchytnil tohoto hráče a už i Benky padá k zemi. A po 7 neúspěšných kolech, tady už máme také kolo pro tým Nexus Gaming, který se ještě se snaží samozřejmě i v rámci té první poloviny nějakým způsobem vrátit do tohoto zápasu. Přesně tak, Nexus se konečně chytili prvního roundu, který měli k dispozici. Byl to právě Force, který tady měli k dispozici a to není úplně to, s čím chtěli pracovat. Těle čelou čekající na ten pík, který může přijít samozřejmě také na tomhle boostu. Zatím nic. Zatím pořád nic ani z druhé strany. Spousta granátů, spousta utilit, které tady hráči vyházeli, takže si trošku oslabují ten možný další postup, ale Fraget otevírá nakonec pomocí svého aimu. Je to tedy právě čelou, který nám tady našel ten open. Bohužel v podání jeho těla, takže musel jít hodně rychle k zemi. Jači nahitován. No ale nakonec bude Esič, který padne. Pechin ještě na BTNka. Tohle kolo vypadá poměrně pozitivně, dobité Bčko a radši do celku tady asi nebudu mít moc velké ambice na nějaký možný retake. No a i přesto tady je docela slušně pozlobil poslední Semint, ale bylo to pouze přes, nemá nějaké větší ambice na to tam vyběhnout, to také nevybíhá. No a tím pádem po jednom kole, které bylo neúspěšné pro tým Esuba, se nám tady Esuba znovu dostává i k bodu dalšímu. 8-1 je krásné skóre a myslím si, že Nexus už může tak nějak považovat za mapu cash za minimálně v rámci té první části za neúspěšnou, protože zatím nám tady předvedl něco, co úplně úspěšné není, protože opravdu s 9 pokusů získat pouze jeden bod je jasné, že tady takhle se to nepředstavovali. A i tentokrát je to Jači, který jako první padá k zemi.
Luko na druhé straně dokázal otevřít a získává pro svůj tým zase tu důležitou výhodu a také rozběh Bčkového sajdu, kde se v tuhle chvíli nenachází vůbec nikdo. Nejblíže k tomu má jeden z hráčů, ale to Pechyr posílá bezkompromisně k zemi. A vypadá to, že Nexus Gaming za malou chvíli budou znovu prohrát o 8 bodů. A to je už opravdu hodně, hodně razantní průběh, který opravdu si hráči týmu Nexus Gaming podle mě nepředstavovali, když zjistili, že proti týmu SOB budou hrát mapu cash. No to rozhodně ne, mapa cash tady evidentně SOB sedla, byl to dobrý pick, který zatím funguje, uvidíme, jestli to tak bude také po druhé polovině, protože do té první se SOB už určitě dostane pozitivně, minimálně s nějakým tím vedením, jestli to bude o jeden bod, ne, jestli to bude o bodu víc, to uvidíme za malou chvilku, teď už ale to vypadá, že si dojdou i také pro ten devátý. Minimálně 9-6 by byl vynikající start a oni mají našlapnout ještě k lepšímu výsledku, tak schválně. Teď ocečka od Chillowa, který se dostává k AKčku. To není ani špatný save, který tady Nexus Gaming předvádí. Dvojice AKček, které tady dokázali získat pod svou kontrolu za defenzivní stranu, proč ne? No už to není taková ta palba, která přicházela do posud, už to není ten tlak, který tady SUBA musela odrážet. A na tohle se jim trošku lépe reaguje, když se to právě oni, kteří otevírají, kteří se dostaví do toho vedení v počtu hráčů. A můžou si prakticky rozřídit ty svoje taktiky, které tam Benky odkoluje. Teď další nebezpečné kolo pro Nexus, opravdu všechno se staví prakticky jenom kolem té dvojice. No a pokud BTN a Chillow selžou, tak to kolo půjde zase jednoznačně ve prospěch SUB a bude tady nějaký pokus o save. Vzhledem tomu, že tady Chillow otevřel, tak se můžou pokusit o agresi, ale bohužel jim nevychází. Instantně v zápětí přichází ty fragy na druhou stranu a Shock tady našel double kill, možná ani neví jak. Celkem už jsou to fragy 4. A poslední BTN, který možná malinko pohrozí, ale uvidíme jak dlouho. Benky zatím trefuje. Aspoň nějaké ty zásahy tam poslal na zpátek, bomba položena a 1v2 situace. Not bad pro Nexus na to, co se tady dělo v úvodu. No to rozhodně, na druhou stranu BTN bude přicházet z pozice, ze které to nebude mít vůbec jednoduché. Bomba je položena v podstatě výhodně pro oba dva hráče, jak pro Pechyna, tak také pro Benkyho. A přestože tím pádem Shock si tady nepřipíše ten případný ace, protože on už sám padl k zemi, tak BTN to tady bude mít neskutečně těžké, on tady přeskočil několik úhlů, přesto všechno dokázal jednou z hráčů zabít a nakonec také Pechyna a tohle je obrovská škoda. Na druhou stranu si myslím, že tady čas nebude, ale BTN nás tady ještě může přesvědčit o opaku a nakonec tomu také 0,2 sekundy. A manažer SUB tady téměř odhodil svůj mobil. Ale dobrý, zatím stále v pohodě šedý. 9-2 score, které SUB zatím stále favorizuje a přestože tady opravdu 0,2 sekundy chybělo od výbuchu bomby a od zisku toho 10. bodu, tak je to stále SUB, která má dokonalý nákup, 4 AKčka, AWPčko, k tomu nic se nemění, granáty tam také samozřejmě celá ta petice má. A pouze Nexus se v rámci tohoto minulé kola může získat tak nějak to sebevědomí, protože to jim vyšlo opravdu hodně těsně, ale i takové kolo se počítá. A oni k tomu do konce té první poloviny budou chtít třeba ještě nějaké to kolo připojit, protože kola jsou připravená ještě 4. Stále tady možnost, že nám tady Nexus Gaming ještě nějaké to kolo připíše i na svoji stranu, ale jak můžete vidět, tak Benky jako první otevírá, ale teď to hodně rychle Chillow vrací zpátky. Do situace 4-4, Luko tady čeká na Yachiho a Yachi nečekal, že by Luko mohl být v této pozici. No a podívejte se na zase ten rychlý obrat. Čtverice hráčů, nebo spíše trojice hráčů se pomalinko ještě chystá zpátky na ten Bčkový side, ale tady to BTN vycítil velice dobře a dokonce odchytil plantera bomby. Což už je velký problém, protože Fraget se skrze ten Dobolotov nebude chtít rozběhnout, bude tam chytit až později. A to už může být problém, protože BTN je nepřipraven. Chillow se k němu za malou chvilku bude moct připojit a vypadá to, že právě Chillow tady bude opravdu ta důležitá složka, protože tam hodil ten důležitý popflash. No a Luko, ten tady bude muset čekat tak nějak ten z druhé strany a přestože minimálně jeho dokázal ještě poslat k zemi, tak je jasné, že další frak už nepřipíše, protože BTM měl dobře předmířeno a přestože tam nakonec ten flash padl, tak Luko tam vyběhl asi trošičku dřív, než měl. A to Nexus Gaming zajistí také třetí bod. No je to trošku škoda, že SUBA neudržela dost možnou desítku, se kterou by se vyšvihla na 10-1, až potom by Nexus mohl stahovat, takhle ještě nahrává svému soupeři k tomu, aby se opravdu třeba pokusili zabojovat o celou šestici bodů.
9-6 by pro ně také ještě nebylo úplně ztracené na mapě cache. Ale právě Esuba se mohla vyšvinout na lepší skóre, mít trošku větší klid do té druhé poloviny. Já si nemyslím, že za obranu budou mít velké problémy, zrovna oni právě v té defenzivní fázi podle mě pracují teď trošku lépe. No ale necháme se překvapit, co tady zvolí právě Esuba teď v tom kole, ve kterém ještě musí útočit. Jejich postup je poměrně znatelný na háčkové straně a tady přijde asi agresivní náběh. Během krátké chvilinky tam bude muset za chvilinku reagovat taky třeba čelou. No je to frag, který otevírá, čelou nereaguje a to je problém. Jediného Luka tam dokázal zastihnout otevřené háčko, jednoduchá pozice pro hráče, co by ti by měli položit bombu, udělat si ten crossfire a ten retake bude pro hráče Nexus neskutečně složitý. Frag ještě využívá toho rychlého flashe, stejně tak od pechy na hlava na Semajta. Dokázal aspoň odvětit, ale Jaxi musí do klačové situace 1v3 a to už mu šok nedovolí. 10-3, Esuba tohle kolo zvládla na jedničku a opět se tedy dokázala dostat k tomu důležitému bodu, tak aby nezůstala na devíce, aby nezaváhal, aby svého soupeře nenechala rozehrát se. A můžeme pokračovat dál, můžeme pokračovat do kola s číslem 14. To znamená předposlední kolo v rámci první poloviny. No a Esuba by tady v tomhle kole měla získat 11. bod minimálně, pokud se podíváme ty nákupy, protože na straně Nexus Gaming tam ten nákup tak trošku chybí. Nebo minimálně v rámci těch primárních zbraní, ale přesto všechno znovu, tady vidíme tu důležitou agresi a ta agrese znovu z velké části vychází. Na úvodu tady tohoto 14. kola tam padlo strašně moc fragů. No a podívejte se na to, kde se nachází BTN, ten tady teďka dozad bude moct zabít jednou ze soupeřů a nakonec také Pechina a tohle si Esuba nepohlídala. Tohle je zrovna kolo, ve kterém proti ČZům, ČZám měla fungovat trošičku jinak, ale je jasné, že i tohle se občas stane a i tohle se občas opravdu nedokáže úplně uhandlovat tak, jak by mělo. No a my tím pádem tady uvidíme, jak to bude vypadat v kole 15, protože právě kolo 15 je také naše poslední v rámci samozřejmě té první poloviny a Nexus Gaming stále mají šanci ještě získat i ten bod 5 a díky tomu se ještě relativně v rámci tohoto zápasu dostat zpátky k výsledku, se kterým se ještě dá něco dělat. Protože když se tak vezmeme, tak před Malfuku to bylo snad 8-0 a teprve poté začali hráči, ne, bylo to 7-0, teprve poté začali hráči sbírat nějaké ty body a teď už je to 10-4 a je dost možné, že třeba to nakonec těch 10-5 bude. A nebudeme přibíhat, samozřejmě na tomto streamu fandíme především Esuba a my tady uvidíme, jestli právě Esuba nakonec ten 11. bod urve už v té první polovině, případně v té polovině druhé a jestli tady nakonec ta třetí mapa bude, protože k tomu tak nějak směřujeme. BTN teď měl tak trošku smůlu s tím svým aimem, ale nakonec ta poslední důležitá kulka padla a ta mu také zajistila ten 15. frag, díky čemu už má opravdu zase strašně pěkné skóre v 15 kole, v 15 kilů, to je přesně to, co je tak nějak fajn. Na druhé straně to byl Luko, který má také podobnou jednotku fragu v té první polovině. No ale u něj to není až tak překvapivé, vzhledem k tomu, že jeho tým má 10 bodů. Nexus má bodů pouze 5 a přesto BTN střílí velice dobře, takže ze strany BTN jedině dobře a uvidíme tady, jestli právě on se teď v tuhle chvíli třeba neurve ještě víc a v té druhé polovině nedoprovodí svůj tým k, řekněme, minimálně dramatickému závěru, protože teď se nám tady rozbíhá hodně rychle Bčkový side, na kterém se tam sice nachází šok, ale ten padá, aniž by získal nějaký ten frag, bomba tím pádem bude rozhodně položena a zbylá 40 hráčů Esuby se pokusí o nějaký ten rychlý retake Bčkového sideu. No zrovna to Bčko bych tady určitě pojistil trošku lépe, protože ten retake bude hrozně složitý pro hráče Esuby. Teď Semaj, který tady našel takovouhle krásnou hlavičku na Pechina, neměl co větší šanci se z toho smoku nějakým způsobem vymotat a tohle určitě dostat nechtěl. Od Luka pokus o vracečku, netrefuje bohužel úplně ideálně hlavu, ale teď to napravil pěknou hlavičkou. Je to Banky, který tam ještě zkouší také jednu poslat za ty boxy a přijde bohužel jako poslední od hráčů Esuby. Nexus se nám tady chopil tady prvního kola druhé poloviny. Dostane se do lepší výchozí situace, ale i s tím se dá pracovat. Esuba by tady mohla zkusit zase vyhrát Force, dostat se třeba k AKčkům, protože ty tady Nexus rozhodně volí. A to by bylo hodně nebezpečné kolo pro Nexus, kdyby teď podcenili tu svoji hru. Protože pokud by se tady Esuba dostala k AKčkům k nějakému tomu saveu, tak by prakticky resetovali ekonomiku soupeři a úplně vynikajícně se nastartovali ještě lépe, než kdyby vyhráli samotné pistolky. To ale samozřejmě musí nějakým způsobem zvládnout, to zrovna teď to nebudou mít jednoduché. Protože jejich soupeř má plnou výbavu a v tomhle kole by měl být dominantní. A pokud oni budou pokračovat, tak tady možná uvidíme stažení na 8-10 až za takového stavu začne pracovat. Ale Pechinová hlava, Benkyho hlava, to je přesně to, o čem jsem mluvil. Tady je šance a když se tohle podaří, tak to může být neskutečně nebezpečné pro Nexus.
Naštěstí srovnáno. Se tak pokračuje tečkon Esič. No ale vytradováno jeden za jednoho, to pořád vyhovuje spíše hráčům, SOB bomba položena. Tady krásná hlava Očoka. No a poslední Jači, který bude muset tady celou situaci podržet, tohle je ještě docela nebezpečné. AKčko v rukou Luka, ten sice nemá HPčka, ale samozřejmě s ním může velice dobře pracovat. No a Šok, který nám z té druhé strany bude moci také najít hlavu soupeři a ten nachází Jačiho, tohle je velká šance a nakonec přichází ta poslední hlava. Esuba se opravdu dostává ke dvou AKčkám, opravdu resetuje ekonomiku soupeři a tohle je asi nejlepší stav, který si mohla představovat. To rozhodně, já si myslím, že tady tohle úplně, tohle v podstatě může znamenat ten posun, takovou tu pozvánku na tu třetí mapu, protože potom, co teďka proti Nexus předvedli v rámci toho 17. kola, je jasné, že Esuba opravdu do tohoto showmeče nejde pouze s tím, že se pokusí něco uhrát, ale ona se ne pouze pokusí hrát s týmem Nexus vyrovnaně, ale ona se pokusí porazit a nejspíš by jim to tak nějak na této druhé mapě mohlo být, protože na této druhé mapě, kterou si oni sami vybrali, tak jim to střílí naprosto perfektně a je vidět, že si tady tuto mapu vybrali schválně, protože mapa cache jim vychází perfektně, vyšla jim perfektně za teroristy a uvidíme tedy, jestli i za counter-teroristy nakonec těch zbylých 5 bodů získá, protože zbylých 5 bodů je jak rozdíl mezi nimi a Nexusem, tak také mezi případnou výhrou a posunem na třetí rozhodující mapu, kterou by byla případně mapa Mirage. Přesně tak, určitě tady ještě můžeme mít Decider Mirage, která dost možná třeba i proběhne. Potom co se Soba tady dokázala dobře odrazit Pechinova hlava, teďkon na Jačim a otevírá zase situaci v kole s číslem 18. Banky, krící main, čelou půjde pomalu jistě na mid, tady našel evidentně hráče za Sandbagem. Tím je Pechin, který bude moci pokračovat za malou chvilinku, ale musí se dát trošičku pozor na to, aby tam z úhlu nedostal. On zbytek týmu se nám přesunul k Bčku, takže pravděpodobně tam se uděje ten závěrečný útok, který tady mají hráči Nexus CSGO připravený, ale připravený Šok, připravený Luko. A bohužel tady už jako poslední nějaká naděje pro hráče Nexus v podobě Siče, ten tam má 24 APček. Situace, kdy absolutně neví, kam se má podívat dřív, protože tu bombu nemá na dosah. No ale evidentně to odhadl docela šikovně. Pěkná hlava na Luka, pěkná hlava na Frageda. Ale jako kluci je subácký, dávajte si trošičku pozor na tyhle situace. No, není tady úplně čas a myslím, že se tady bude muset tím pádem mít rozběrnout směrem dopředu, což nakonec tady ten život stát bude, ale jo, tam ty hlavy ještě padly velice pěkně pomocí toho Deagle. Přesně takhle ten Deagle střílí a pokud máte trošku štěstí a hlavně ten skvělý aim, co nám teďka tady jeden z Rumunů předvedl, tak opravdu, jak říkáš, Jiri, na tohle si Esuba musí dát pozor, aby zbytečně nestrácila v takovýchhle situacích, protože teď Nexus Gaming i s plným nákupem bude daleko, ale daleko těžším soupeřem, než byl doposud. Především i kvůli tomu, že Esuba tam má pouze dvě ty primární zbraně, kterýma jsou M4, poté jsou tam také ty UMPčka, ale ty do situací, ve kterých je to například dál, tak z toho může být velký problém, protože tam opravdu to UMP s tou větší karencí prostě nestřílí tak, jak by mělo. Teď tady byl ale dobře hozený molotov, hned trojice hráčů, který tady prošla a právě první z nich, kterým byl tedy BTN, tak už také padl k zemi. Čelou je také na hodně nízkém počtu životů, ale právě on tam nakonec ještě ten frag získává a vyrovnává zpátky na situaci 3 versus 3. Teď to ale vypadá dobře, protože Šok bude poslední, který se teďka bude snažit nějakým způsobem odolat, ale přesně tak, HPček je málo a pokud se podíváš, tak Šok má jak molotov, také klasický granát. A to jsou zrovna dva granáty, které ty životy ubírat rozhodně umí. A on se kouká na nůž, on to chce hrát nožem. Ne, dobře. Taky by se stačilo jednou jako bodnout, ale teď by to chtělo, kdyby se najednou objevil na shortu, protože tam by stačilo hodit v podstatě možná jako jeden granát takhle tímhle stylem. No. Hráči proběhnou. Tohle vypadá dobře. A dokonce i čelou chytal nějaké ty zásahy. Teď to ale... On se všiml. Ale nemá čas. Tíká strašně rychle, ale ten čas by tam měl být, Shady. Ten čas tady bude. Ne, jo. No jasně, koukej. Boom. To jsou přesně ty 0,2 sekundy na druhou stranu. Já jsem teď viděl... To je přesně to, co vyšlo Nexus Gaming, tak teďka nevyšlo na druhé straně. Já jsem teď viděl manažera SUB, jak odinstaloval čepici z hlavy. To bylo fakt špatný. Oh damn, 12-7, OK. Takže nám tady Nexus zval tuhle situaci ještě podržet. A můžeme pokračovat.
A můžeme sledovat kolos číslo 20, kde je Esuba, bude muset bojovat tady s horším nákupem a ještě tady Nexus má šanci nějakým způsobem ohrozit, protože opravdu oni jsou schopni dávat velice silná kola, mohli jsme to vidět i v tom předchozím. A jakmile se navážou na svoji šňůru, tak to zase budou právě hráči Esuby, kteří musí trošku odrážet a tady se jim to úplně nevyplatilo. Bylo to hlavně to jedno kolo, které tam Esuby nevyšlo předtím, teď už je to druhé kolo, které je takové smolnější, dá se říct, že to opravdu bylo jenom close. Ale můžeme pochválit práci Šoka, ten opravdu to neměl jednoduché. Je to trojice hráčů a je úplně jedno, jestli mají jedno HP nebo minus 5, prostě dokud jsou na serveru, dokud hrají, tak samozřejmě jsou problémem pro svého soupeře. No teď tedy čelo, který si bude muset kryt venty, protože pravděpodobně tam ještě někdo píkne. Já si nemyslím, že to je soba úplně nechá být s tím nákupem, nemá moc co dělat. A ty pokusy o exit frag by tady přicházet měli. A nebo počkají na stack a počkají na to, jestli budou lovit soupeře, který by se mohl busnout do těch ventů. Vypadá to, že to nechají čistě na fragerovi. Dva dvojice bude odkrytat dozad. Pro Nexus je to taková čistka, kterou se musí dostat do vzdálenosti od výbuchu bomby. To je jediný, co teď řeší prakticky. No a oni už v té vzdálenosti jsou, takže tady opravdu ten problém asi už nenastane. Teď tam vidíme pouze Jačiho, který by se mohl dostat do souboje ještě, alespoň tedy s Fragedem, ale Fraged z tohoto souboje nakonec nevyšel, jakož to ten vítěz a Chillou také ještě Pechyra dokázal poslat i zemi, díky čemu už tedy Nexus sice získal 8. bod, ale to důležité je stále na straně týmu Esuby a to je to vedení, protože to je stále na straně Esuby a ta opravdu nenechává vůbec nic na náhodě, protože i tentokrát pouze nakoupila nějaké ty lepší pistole a přestože nejspíše tedy ztratí i to následující kolo, tak prostě chce, aby to kolo, ve kterém bude mít ten dobrý nákup, tak aby obsahovalo úplně všechno, to znamená všechny ty důležité granáty a všechno podobného. Šok tady ještě odchytil jednou z nich, teď je škoda, že Jači nepadl k zemi, protože tam by ještě mohla být zajímavá celá ta situace. Takhle to bude mít Luko na tom Bčkovém sledu strašně těžké, ale zrovna s Deaglem proti Jačimovi šanci mohlo mít. Venky tady ještě dokázal být jen na ustřílek k zemi. A teď už je to čistě Fraged, který půjde dozad a tady by měl být připravený Esič a přesně tak to také nakonec bylo, protože Esič získá pro svůj tým také 9. bod a teprve nyní Shady, teprve nyní teď uvidíme Esubu s tím dobrým nákupem, vidíme tam AWPčko u Frageda, 4 M4, 2 s USP s tlumičem, 2 bez něj a hlavně také opravdu velkou hromadu různých granátů, takže to je přesně to, co je potřeba. Je to tak, teď už tady je Suba, která má dobrý nákup, se kterým musí začít zase trošku blokovat tu agresi od soupeře. Tam je velká škoda, že se jim ty dvě kola nepodařily, protože už mohli být ve větší pohodě, mohli dohrávat mapu cash, mohli se opravdu už jenom připravovat třeba na mapu Mirage, ale tady jsou to hráči Nexus Gaming, kteří se nenechají jen tak snadno vystrnadit z mapy soupeře a je vidět, že tady budou chtít otevírat. První je to Semin, který nachází frag, ale dokonce i proti Benkyvou. Frag je sice padl, Benky ale nedokázal zareagovat na tu pozici, kterou tam měl u Squeaky od Pechina vracečka, ten se díky tomu aspoň může dostat kákáčku, tady si trošku zesílil svoji vlastní pozici, ale bomba položena opět, složitý retake, který tady musí Esuba předvést, je 3v4, kdy dokonce Jaxi tady drží AWPčko ve své pozici, je či tady může píknout za malou chvilinku NBK, může pohrozit hráči hlavně na shortu, no a nakonec ten frak ale přichází na jiný úhel, byl to Šok, který dostal od Luka ještě vracečka. A tohle to prostě Nexus Gaming mají vynikajícně pokryté a nepustí se soupeře vůbec nikam. 12-10 má opět dotaženo a hlavně opět zrujnovanou ekonomiku na straně Esuby. Já se začínám trošičku o mapu cash bát, protože přeci jenom to měl být určitě lepší start. Start byl dobrý, ale... Jejda, že by došlo energie, jejda. Že by došla polivo. No. No doufejme, že ne, protože teď opravdu to najednou pro Nexus nevypadá vůbec špatně. Ti se vůbec nezalekli toho skóre, které vzniklo v rámci té první poloviny. A v té druhé polovině jsou to právě oni, kteří teďka předvádí přesně to, co například v tuhle chvíli předvádí čelou. Vychází jim přesně to, co je potřeba a pouze Šok to teďka zkouší vrátit. Poté, co tam samozřejmě odchytlo jedno z toho soupeřů, tak by mělo být jasné, kde se nachází ten poslední a tomu tak nakonec bylo, protože Semint dokázal tedy i posledního hráče ve barvách Esuby poslat k zemi. No a Shady, říkáš to správně, protože Esuba, přestože v první polovině získala neuvěřitelných 10 bodů, tak té druhé polovině, která nám už nějakou samozřejmě dobu trvá, tak získala body pouze 2. A naopak Nexus teď už téměř dotáhl to skóre, protože 12-11 jsme ještě před malou chvíli úplně nepovažovali za nějaké reálné, vzhledem k tomu, jak se ten zápas celý vyvíjel.
Ale teď je možné, že právě Nexus jsou na koni a naopak Esuba už má v hlavě takovou obubáka, který jim tak nějak naznačuje tu možnou prohru, která by za malou chvíli mohla být skutečností. Tak schválně, zatím tady opravdu vyrovnané utkání v závěru. Mapy cash, double AP setup, frage Pechina, ale to už neplatí, potom co tady opět Semint našel hlavu Pechina. Ten nestihl zareagovat, hodně rychlý postup pomocí midu, tam uvolňuje trošku radši Nexus v možnostech. Naštěstí ale vracečka, která také o té subu ještě zapanovala, no teď ta reakce na to, jestli se tady kluci připraví na to Bčko, minuta dokonce. Tady už poměrně aktivní nástup, jako první tady ale Luko, který zatím drží docela slušně tenhle side, čím dále to bude trvat, tím lépe, ale bohužel to nebylo až na takovou vzdálenost. BTN a čelou můžou pokračovat, smoky naházené, radši se dostanou k sajtě, minimálně dobrá zpráva v tom, že jsou oba dva nahitovaní. A 2v2 situace není až tak hrozivá, jako kdyby vznikla na téhle straně za stavu 3v3, ale co tady BTN poslal Fragedovi za letu. Tak tohle ne, 12-12 máme srovnáno a tady Esuba zase neměla šanci nějakým způsobem se k tomu i retakeu dostat, i přestože ta 2v2 situace bývá často zpravidla hratelná. Ty HPčka tam nenahrávaly, ale BTN tam prostě pošle takovouhle hlavu, to pak se nedá moc vymýšlet. No a Esuba teďka bude moc předvést samozřejmě nějaký ten aim se svými deagly a těmito zbraněmi. Pechin jako první otevírá s Čezetou, ale Semaj to hodně rychle zase vrací zpátky. No a on hezkým sprayem zabíjí jak Šuka, tak také právě Pechina. No a Banky společně s Fragedem to už budou mít zase samozřejmě strašně složité, protože bomba bude tíkat na Bčko M-sideu, kde se nachází také hned 40 hráčů Nexus Gaming. A Shady po 24 kolech na druhé mapě, kterou je mapa Cache, tak se v tuto chvíli poprvé podíváme na výsledek, který bude favorizovat Nexus Gaming, protože právě Nexus Gaming v tuto chvíli nejpíše získají ten bod 13. jako ten první tým. A strašně by mě mrzelo, kdyby opravdu mapu, kterou si takhle dobře Esuba rozehrála, nakonec ztratili. A my se tak nějak, řekněme, rozloučili s CSkem, protože CSko si zasloužilo. Podle mě, pokud se nepletu net, nebo ne nepletu, ale pokud jsem to tak nějak správně pochopil netka všechny ty tři mapy, protože právě v Rumunsku je CSko tím hodně populárním titulem. Zbylé dvě hry tam opravdu to velké zastoupení až tak nemají. Takže rumunští fanoušci samozřejmě budou moc být spokojení, protože ti samozřejmě případně tady tento CSGO duel vyhrají v poměru 2-0, ale jak říkám, třetí mapa a nějaký ten dramatický závěr by byl jak pro nás, tak pokud se tak z největší pravděpodobnosti i pro ně lepší, protože jak už jsme řekli, je to showmatch. A showmatch je vždy dobrý na všechny tři mapy. Přesně tak, když v showmatchi můžete otestovat oba dva týmy v maximálních kvalitách, tak je určitě potom větší svátek se na to koukat. Teď ale tady BTN, který nám opět volí jenom pomaličký postup. Hráči Nexus teď trošičku brnkají na nervy sobě. Ta je rozplitovaná úplně v defaultu, můžeme vidět dva hráče u Bčka, dva hráče u Ačkové strany, dokonce na midu tíkající Pechin, ten jenom hledá informace, jestli tam náhodou nedochází k nějakému boostu, rychlému postupu. Ten tam často právě volí Semint a ten opravdu nebezpečně jednotlivé situace dokáže řešit během krátkých bleskových okamžiků a to je největší asi problém, který já tady vidím, protože od něj přichází opony, od něj přichází potom kontrol midu a z toho kontrolu midu se potom jednoduše hráči Nexusu dostávají k sajtám. Esuba by na to měla nějakým způsobem zareagovat, zatím tady nechává všechno být. Ale bude to o té informaci, jakmile nedokážu otevřít oni, tak se bojím, že prostě Nexus zase zvolí správně tu stranu a půjdou si za svým bodem. To je problém, který tady vidíme konstantně. Minimálně od té druhé poloviny, od té doby, co se Nexus dostal k nákupu a co tam v jednom kole opravdu Esubu dokázal potrápit. Je čok. Zkusí trošku agresivně s popflashem. No. Tady padl frak, ale neviděl jsme ho v keylogu. To je zvláštní. Tak to jsem ještě neviděl asi. Já jsem byl hodně zmatený, protože jsem si myslel, že to je frak, pokud jsem se tak nějak jako... Já jsem věděl, že to je frak, díval, ale říkám si, kde je sakra keylog. Ale přesně tak. OK, v pohodě. Esič už je tady mrtev a tím pádem ten frak tam tady rozhodně padl. Open frak je tady úspěšný, protože to bylo hodně agresivní, tak nám se to tady tak nějak celé posunulo. A i právě proto jsme to tak nějak viděli celé zpomaleně, protože teď už můžeme vidět jasně, že Nexus, přestože Esiče ztratili, tak poté dobili Ačkový site a Šok společně s Lukem. S Lukem to už budou mít hodně těžké, být jen teďka právě Šoka uviděl. A protože ho nedokázal poslat k zemi, tak je jasné, že ono minimálně vzpomíná natolik, že je jasné, že
Esuba se do tohoto kola už asi nedokáže tak nějak vrátit, aby získala případně tento bod. Šok tady ale ještě aspoň 3 fragy získá, ale bomba tiká rychle. Tady už opravdu bohužel ta šance není a jasné, že případně jak čelou, tak také jači se už pouze odeberou někam dál od této bomby a přežijí do následujícího kola, ve kterém už to bude 14-12 pro Nexus Gaming a už jsme opravdu kousek od toho, aby to byly opravdu Nexus Gaming, který ovládnou tento showmatch 2-0. Přesně tak, my už tady totiž můžeme sledovat round s číslem 27, který SUB dává k dispozici dost možná třeba i poslední nákup, pokud jim to tady nepodrží, tak se budou potýkat s ekonomickými problémy, budou muset forsovat a to na odrážení 15. bodu rozhodně vidět nechtějí, už jenom vzhledem k tomu. OK, tady se teď nejsem úplně jistý. No, evidentně máme nějaký problémy se serverem a to teda nejsou problémy naše vzhledem k tomu, že se nám to vždycky dočetlo, ale... No, možná jako, že goutýčko zlobí, že je pravda, je možné, že třeba hráči jsou v pohodě? Uvidíme. No, doufujeme, že jsou hráči v pohodě. No, ne, nejsou, evidentně. Nejsou, tak teď máme zase ten podobný problém, jak jsme už ale jenom oni vyběhli právě z té zdi, oni byli zasekaný do zdi a teď se rozeběhli z těch pozic, takže pravděpodobně to bylo bohužel přímo na serveru. Ale evidentně to netrápí, evidentně s tím jsou spokojeni, smíření a hrajou. No, co vás doufám také netrápí je to, že teďka nevidíte některé ty zbraně, například u Luka, nebo je ne, tak proto to tam možná nebylo. No. Tady například určitě SIČ nějakou tu zbraň má, ale teď tak nějak nebudeme řešit, protože Nexus se nám tady rozbíjá na možná jeden z posledních útoků, pokud bude ten útok úspěšný. Oni se nám tady rozbíjají směrem k Bčku, to přichází tam i hot bombou, aby se právě Jači v případě k té bombě dostal. Teď po sobě dokonce hráči týmu Nexus stříleli. No, byli tam tolik zmatení, že se tam dostali do strašně takové situace. Pechin teďka rozhitoval jednou z hráčů na opravdu hodně nízké procento životu. Pechin tam dokonce s tím granátem dokonce dokázal jednou z nich dorazit, ale pěkně. Teď to tady vidíme i na druhou stranu čelou. Benky ho poslal k zemi, stále situace 4 vs 4, co je samozřejmě horší pro SUB, tak to je to, že bomba tiká. A už i šok padá k zemi, teď je to tady pro čelou a strašně dobré místo, laserová zbraň. On tam hned tím neviditelným AWPčkem získal 3 rychlé fragy a 15-12 je skóre, které je jasné, že favorizuje Nexus Gaming a Shady, Esuba v první polovině získala 10 kol, v druhé polovině po nějakých kolika 9 kolech získala body pouze 2. To je hrozná škoda. Po 13 kolech, pardon, po 13 kolech získala body pouze 2 a to je strašně málo. No a hlavně je to strašná škoda, protože právě tam mohli nějakým způsobem zkusit samozřejmě hráči zabojovat trošku lépe, protože si myslím, že SUB rozhodně měla na to urvat i tu první mapu, kdyby se jim podařilo držet to tempo, kdyby nedovolili Nexusu se takhle jednoduše adaptovat, tak na první mapě mohla minimálně potrápit. Na té druhé to rozhodně bylo hratelné, tady určitě jsem viděl SUBu s tím, že srovnávaná 1-1, ale teď můžou být ještě zbytečné problémy, uvidíme, jestli to ještě zvládne třeba Luko, který teďkom připisuje rychle 2 killy na své konto. Nám už asi pravděpodobně ani nefunguje autodirektor, trošičku nám to tady zlobí. Můžeme vidět, že nám vlastně opět hráči běhají čistě bezbraně, dokonce se nám ani nepřipínal obraz na nějakou chvilku. Teď to byl Seman, který zkoušel prefire, ten půjde ještě proti Fragedovi, ale nakonec to bude BTN, který nachází Benkyho Frageda. No a posledním hráčem tady připravený Luko, který musí do retakeu, my si na ně přepneme, uvidíme, jak bude tuhle situaci řešit, nestihneme to. Seman totiž ukončí tenhle duel v rámci CSGO v tomto souboji národů, který můžete sledovat už na druhé mapě, ale ta rozhoduje BO3 utkání, které vyhrává poměrem 2-0 Nexus Gaming a musím říct, že po zásluze, protože opravdu oni byli lepším týmem, který se dokázal adaptovat a který vlastně tu hru dokázal vždycky dostat pod svojí kontrolu, tak jak by to mělo být. No přesně tak, takže my samozřejmě posíláme gratulace do Rumunska, ale ještě jsme neskončili, ještě tady stále šance, že nakonec československý tým Esuba otočí průběh tady tohoto souboje národů a nakonec po Hearthstoneu a po LoLku to budou právě oni, kteří si nakonec odnesou ten prize pool tohoto showmeče 1 000 euro. Vy každopádně tady nikam neodcházíte, pro CSK je to tady pro dnešek tedy úplně všechno, ale samozřejmě stále tady máme soutěž jak o tady tohle mini PCčko na stránkách nebo spíše na Facebooku Esuby, kde stačí, abyste správně tipnuli, kolik killů tak nějak proběhne v rámci toho BO1 zápasu v LoLku. No a
samozřejmě stále také celý tady tento showmatch, celou tady tento souboj národů je ve spojení s Intelem a jejich novými Optane paměti. Takže pokud vás zajímá, jak si můžete za velice slušnou cenu zrychlit váš disk a tím pádem celý počítač a náběh Windowsu a případně aplikací, které vy nejčastěji používáte, tak se případně podívejte i na tyto paměti a případně na sestavy. Přesně tak, soubojnárodů.com, tam najdete veškeré informace i v rámci vlastně tohohle toho souboje, který teď sledujete mezi celky Esuba a Nexus, což jsou rumunští soupeři našeho českého a slovenského týmu. No a pokud vás zajímá také něco víc, tak můžete dát do chatu vykřičník sestavy a najdete také další informace. My se ale pro dnešní večer minimálně z rámci CSGO loučíme a pošleme sem kluci kartičkáře, kluci herstouňácké, který jsou nám tady připraveni a za malou chvilinku se vám určitě ozvou. Mějte se krásně. Dobrou noc. Understanding Intel Optane Memory is as easy as, well, making pancakes. Don't believe us? Start by thinking of the data your computer uses as the ingredients you need to make pancakes. Imagine the computer's processor as the cook, and the DRAM as the kitchen countertops. The store that sells all these ingredients is the hard drive, and it's a megastore two towns away. To get the ingredients, the cook has to drive to the store and bring the ingredients back to the countertop where they are needed to cook. That's a lot of work every time you want to make pancakes. Until now, speeding up this process has usually meant adding more DRAM, or counter space, but that is both expensive and unrealistic. Even with a larger, expensive countertop, you still need to get all those ingredients from the store. That's where Intel comes in. Intel Optane Memory sits between your hard drive and your processor, kind of like a big, convenient pantry right next to your kitchen. Intel Optane Memory also uses a system accelerator driver. Let's call this driver your sous chef. The sous chef gets everything ready for the cook. Over time, your sous chef learns that you make pancakes every Saturday morning. Good for you. To prepare, our awesome sous chef gets the ingredients you need from the store and keeps them in the pantry. So the system accelerator automatically learns your computing behaviors and accelerates frequent tasks by intelligently identifying the files and data you access most frequently and storing them in the Intel Optane Memory module. Thank you, sous chef. Now you have all the ingredients, or data, right where you need it in your pantry. So no more trips to the store. It's a faster, more responsive PC with no lag. Intel Optane Memory will accelerate any 7th Gen Core processor-based system. How do you get Intel Optane Memory? Install the Intel Optane Memory module in an Intel Optane Ready motherboard or system. Or, beginning this summer, purchase a complete system with Intel Optane Memory already installed from a local retailer, so you can be a beast in the kitchen and achieve dramatically better performance with all the storage capacity you need. In other words, you can have your pancakes and eat them too. For more information, go to intel.com/optanememory.